že na Zoomu, že se něco děje. Dámy a pánové, krásné odpoledne. Já vás srdečně vítám u další diskuze, kterou pořádá Učená společnost České republiky. Tentokrát nese název Krásné společenské stroje. Budeme se bavit o umělé inteligenci. Umělá inteligence nás doslova obklopuje, je součástí našich životů. Často si to možná ani neuvědomujeme. A my se dnes budeme bavit o tom, co všechno už v současné době stroje umí, co jsou zatím jejich limity a co se možná brzo naučí v blízké budoucnosti. Začínáme právě teď. Dovolte mi, abych přivítala na začátek Martina Lébla, člena Učené společnosti z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, který stojí za tím dnešním programem. Dobrý den, já vás poprosím o úvodní slovo. Děkuju. Dobrý den. Já jsem moc rád, že jste se přišli podívat a vlastně je to možná, nemusím říkat nic víc, sám jsem zvědavý na to, jak vlastně ta diskuze bude, tak prostě těším se na řečníky. Děkuji za úvodní slovo. Děkuji moc. A my si už můžeme v tuhle chvíli dnešní řečníky představit. Jsou to opravdu světoví experti v oblasti umělé inteligence. Já začnu dámou, která je s námi ve spojení na dálku. Lenka Zdeborová, profesorka fyziky a informatiky ze Švýcarského federálního technologického institutu v Lausanne. Doufám, že se dobře slyšíme. Krásný den. Hezký den. Pozvání přijal také Jiří Matas, profesor z Centra strojového vnímání ČVUT. Hezký den i vám. Na dálku je s námi ve spojení také Jan Vondrák. Pardon. Já si budu muset zvyknout tady na to přepínání těch mikrofonů. Na dálku je s námi ve spojení také Jan Vondrák, profesor matematiky na Stanfordově univerzitě. Doufám, že i my máme dobré spojení. Dobrý den. A tady v sále je s námi také Martin Schmidt, vedoucí vědecký pracovník ve společnosti Google DeepMind. Hezký den. A také Tomáš Mikolov, vedoucí výzkumný pracovník v Českém institutu informatiky, robotiky a kybernetiky při ČVUT. Krásný den. Moje jméno je Kateřina Poláková, já vás budu provázet tím dnešním programem, ten má dvě části. V té první části se můžete těšit na prezentace našich řečníků a v té druhé části, v té druhé hodině, už bude prostor pro vaše otázky. Vy, co nás sledujete prostřednictvím YouTube, tak můžete vaše dotazy psát do chatu. V té druhé části programu na ně určitě bude prostor, pokud se chcete na něco zeptat už teď nebo kdykoliv během těch prezentací, tak klidně pište, na ty dotazy se potom určitě dostane. Vy, co nás sledujete na Zoomu, tak se potom můžete jednoduše přihlásit a vy, co jste tady v sále, tak to máte asi úplně nejjednodušší. Stačí, když na nás tady mávnete nebo nám dáte nějaké znamení, dostanete mikrofon a našich hostů se můžete ptát přímo tady na Akademii věd. Tak já si myslím, že tohle byl krátký úvod a můžeme začít s první prezentací. O první příspěvek poprosím Jiřího Matase. Děkuju. Dobrý den, děkuji za slovo. Já jsem netušil, jaké bude obecenstvo a je to přednáška připravená tak jako popularizační, abyste se všichni dozvěděli, co se dokáže ve počítačovém vidění, což je obor, v kterém jsem se pohyboval, se zaměřením na umělou inteligenci, protože některé věci v počítačovém vidění jsou specifické, třeba geometrické problémy, ale některé jsou stejné třeba se zpracováním řeči a dalšími obory, tak jsem se zaměřil na to, na věci, které jsou společné. Takže úplně nejklasičtější úlohou v počítačovém vidění je vizuální rozpoznávání. I tato úloha má různé odrůdy. Ta vlevo nahoře obrázek vidíte, nastupuje obrázek, na výstupu nějaká symbolická reprezentace množina, my říkáme labelu, řekněme označení tříd, v podstatě říká, je tam někde pes, nevím kde, jsou tam ovce, je tam člověk. Takováto věc se hodí třeba při vyhledávání pro novináře, který chce mít nějaký ilustrační obrázek. Vpravo nahoře už má připravenou lokalizaci, to je třeba zajímavé pro systém, který hlídá na parkovišti, kde je obsazeno, nebo kolik je tam předmětů různého typu. Semantická segmentace každému pixlu bodu v obrazu přiřazuje nějaký informace o třídě.
Takže to je třeba dobrý, kdybychom to psa tam nechtěli, chtěli bychom ho grafickou metodou vyeditovat třeba v historickém filmu, tak na to se to hodí. A potom máme úlohu, která je vlastně komplexní a některé ty dvě združuje, a tomu se říká segmentace instancí, takže vím u každého jednoho jednotlivce, kde se nachází, a i jeho třídu. Třeba se může zdát, proč bychom u ovcí měli vědět identitu. Dneska se například jsou aplikace typu rozpoznávání identity krávy, protože když se jí sníží dojivost, tak jde k doktorovi. Ta úloha nejjednodušší vlastně je rozpoznávání dneska v takovém stavu, že si můžete dovolit dělat aplikace na rozpoznávání hub i s pravděpodobností jednotlivých tříd. V tom je mimochodem Česko na úplné špičce v rozpoznávání hub. Kdyby to tak bylo všude ve vědě, tak jsme na tom hodně dobře. Máme vynikající atlasy a my jsme se podíleli na nějakém vlastně aplikaci, kterou provozují Dánové, a ukázalo se, že jako vždycky situace je složitější v hubách. Máme mnoho různých ztrát od smrtelně jedovatá po mírně nechutná. Tak, další úloha, kterých se nebudu vůbec dotýkat v počítačovém vidění, je úloha rekonstrukce. Dneska se dá, možná to někteří znáte, z množiny obrázků, dříve to bylo jenom z videa, to je ukázka z videa, vyrobit 3D model, který třeba se může potom použít v tiskárně 3D, a vlastně se dá reprodukovat 3D realita. Naši studenti, bývalí doktorandi, prodali firmě Epic Games svoji firmu na toto řádově stovky milionů dolarů. Je to technologie už dneska. Pak jsou problémy, které jsou na hranici grafiky, to jsou problémy typu vstupem obrázek, výstupem obrázek. Co tady vidíte, je problém super resolution, nebo vyššího rozlišení vstupní obrázek. To, co vidíte vlevo dole, takovou maliličký obrázek, tak to je 16x16, to je vstup do sítě. Výstupem je obrázky, které vidíte v prostředku, a to, co vidíte vpravo, je skutečná fotografie s vysokým rozlišením. Je až neuvěřitelné, že z toho malinkého čtverečku vlevo dole vyrobíte takto kvalitní výstup. Je to proto, že vlastně ta neuronová síť, která to dělá, je schopná tu statistiku snímku ve vysokém rozlišení a v malém rozlišení dobře v sobě zachytit. Pak máme problém retrievalu, je to problém typu vstupem je obrázek a vedlejším vstupem je veliká množina fotografií, miliony, miliardy, třeba pokud znáte Google Images, a vaším dotazem bývá, co je toto. Tady vidíte zaznačenou v levé části malinkou část a potom dokážete najít v té kolekci obrázky, kde se ta věc nachází v nejvyšším rozlišení. Ta věc dokáže neuvěřitelnosti třeba 100-násobně zvětšit ten vstupní obrázek, protože někdo někdy ty zajímavé věci vyfotil a vy jste to našli. Pak máme problém sledování cíle. Ten se hodí často sám o sobě nějaká měření, ale také v dnešní době ke sběru dat pro ty předchozí úlohy, protože dnešní metody všechny závisí na strojovém učení. Můj student se ptal, proč se ta sekvence vpravo dole jmenuje Bolt. Tak, tady máme dva pracovníky Akademie věd, tak mi přišlo vhodné toto video zařadit. Ukázka, k čemu je třeba tracking. Vpravo nahoře vidíte zpomalené video a ten pingpongový míček, kdy pan profesor hraje s dalším zaměstnancem, vlastně při tom zpomalení vypadá jako čárka, která se tak divně vlní. My můžeme z toho rozmazání spočítat pomocí dekonvolucí vlastně trajektory téměř v reálném čase a můžeme to video libovolně zpomalit a odhadovat třeba další parametry míčku. Takže aplikace, o které jsme netušili, o které jsem se dozvěděl z Twitteru. Letos jsme publikovali na konferenci článek o tom, jak odrozmazávat rychle pohybující se předměty. To je ten věc vlevo. A dneska je v počítačovém vidění zvykem nejenom dávat všechna data k veřejnému použití, ale i kód. Vlastně je těžko mít přijatý článek bez zveřejněného kódu. A my jsme zveřejnili a načež se ukázalo, že se strhla bitva o tom, že od roku 2016 vlevo dole snímek, je součást videa, byl považován za UFO, které letí, já nevím, říkali jednu míli za vteřinu, nemůže to být nic jiného. Někdo stahnul si náš program, pustil to a říká, no to je nějaký druh sokola. Jo, takže někdy ani nevíte, co děláte, že někomu berete šanci na to, že nasnímal UFO. Já chci teď se vrátím k historii.
než se dostaneme k současnosti, aby jsme viděli třeba, jaké chyby věda, jako je počítačové vidění, ve své historii udělalo. V roce 66 profesor Papert, který je známý z té knihy Papert Minsky, dal pár studentům projekt na letní prázdniny, řekněme na 3 měsíce, aby vyrobili systém, který v podstatě zimplementuje, jak tady píše, významnou část vizuálního systému. Takže ty 3 měsíce se staly, jako dneska po 50 letech jsme na tom docela dobře, řekněme asi o 2 řády to úsilí neodhadnul. Co tady je za tom zajímavé, že když jsme my si mysleli, když já jsem se učil umělou inteligenci, tak to, co nám jde těžko, odvozování složitých matematických vzorců a tak, tak jsme považovali za příznak inteligence. A ono se ukáže, že to, co nám jde úplně bez úsilí, poznat obličeje, teda mě to úplně bez úsilí nejde, ale poznat obličeje, poznat místo, kde už jsme někdy byli, že je hrozně těžké a některé věci, třeba jako hrát šachy, tak trvaly pouze do roku, řekněme, 95. Takže je potřeba si jako rozlišovat to, co nám připadá náročné a co opravdu třeba výpočetně je extrémně obtížné. Když v roce 63 začínal Roberts, to se považuje za úplný začátek počítačového vidění, tak oni žili ve světě v podstatě pythagorejském, kde se objevaly krásné matematicky popsatelné objekty a řešili problém na symbolické úrovni, co kde co zakrývá a vlastně měli, řekněme, takový jako podklad z gestalt, jako řekněme, psychologických pozorování, že důležité jsou nějaké vazby typu paralelismus, koterminace, to znamená některé hrany končí v jednom místě a podobně a vlastně řešili celou tu věc symbolicky. Ještě v roce 82 v učebnici základní byla představa taková, že hrnek se bude rozpoznávat tak, že něco vyrobí z obrázku ten graf, který vidíte vpravo. Ty hrany v toho grafu říkají něco jako, že jsou sousedi, něco, že je většího a podobně. A potom se bude rozpoznávat hrnek jako rozpoznávání atributovaných grafů. Tohle byl jako skoro vrchol to myšlení, když je to inteligence, musí to být symbolické. Vrcholem teda úplným je pro mě teorie Biedermana, který si všimnul, a to je pravda, že když jenom ukazujete obrázky, jako vidíte vpravo dole, takové schémata, tak oni rozpoznávají ty předměty rychleji, než se jim ukáže obrázek. Vyrobil celou teorii nad tím, Biederman říká, ano, je potřeba poznávat křivost, symetrii, všechny objekty rozložíme takzvané geony, co jsou takové zobecněné hranoly, máte různé průřezy, máte různé vlastnosti osy, všechno je složeno z geonů a když poznáme geony, problém rozpoznávání objektů bude vyřešen. Když v roce 1997 psal Dickinson, což je dneska šéfredaktor nejvýznamnějšího časopisu, článek, jak se pokoušel rozpoznávat geony, říká, no ačkoliv to mělo vysvětlovat celý svět, tak my jsme nebyli schopni najít jediný objekt, který by to dobře popisoval a museli jsme si ty geony vyrobit. Takže to je ukázka předpokladu, že nějaký model vysvětlí všechno, nevysvětlí nic. Pak tu máme teorii Mára, to zmiňuji jenom proto, že zase můžou tady být lidé z oblasti třeba kognitivní psychologie, kde ještě jeho práce je považovaná jako za takovou jako vlastně hodnou následování. A ten vlastně říká, když nemáte 3D, je to těžké, všechny problémy s vizuálním rozpoznáváním jsou dány ztrátou 3D. No tak 10 let komunita vyráběla senzory na výrobu 3D, dneska máte věc jako Kinect, 3D tam je, ukáže se, že když máte to Dčko, ono vám to skoro nepomůže. A ve spousta soutěží, když máte RGBD data nebo RGB, ten výsledek je skoro stejný. Až na nějaký speciální situace složitého zákrytu. V roce 1990 se poprvé vlastně objevila statistický přístup. Žádná fyzika, co jak se světlo šíří, žádná symbolika, naházím příklady obličejů do datové matice, spočítám její vlastní čísla, reprezentuju ten obrázek v nízké dimenzi, nejbližší soused je můj, identita nejbližšího souseda je identita obrázku, který neznám. Toto vlastně začalo v jistém smyslu novou vlnu, fungovalo to, mimochodem i tady byla taková legrace, někdo ten experiment zopakoval, ty obličeje zakryl černým čtverečkem a rozpoznávalo to ještě líp. Protože každý člověk byl nafocen na speciálním pozadí, když se podíváte.
A to ty učící metody umí. Oni se naučí všechno a když každý z těch obličejů na jiném pozadí, tak on to udělá. Tak, v roce 2014 jsme se dostali do stavu, že se něco dalo rozpoznávat, ale každý pes jiná ves, neuměli se loga, neuměli se sochy, uměli se nějaké specialitky. Přišla revoluce ve formě hlubokých neuronových sítí. Hluboké neuronové sítě jsou v lecčem neintuitivní, mají miliony parametrů, přesto se dají naučit na rozumné množství dat. Byly důkazy pro matematiky, Kolmogorov dokázal, že vlastně jakási neuronová síť dvouvrstva vyřeší všechno, tak proč bych měl mít vrstev 50, dneska se půjde 150 vrstev. Vlastně ten obrázek je reprezentován v čím dál menším rozlišení prostorovém, to vidíte, jak se ty čtverečky zmenšují a každý bod má čím dál tím více dimenzální popis. Na konci ta červená věc je klasická neuronová síť. Toto řešení funguje na rozpoznávání, na segmentaci, tady vidíte dvě medicínské aplikace, kde je výsledek toho, co dělají lidé, lepší než co dělá stroj, lepší než co dělají lidé. Když se dělá sledování, tracking, tak zase mám tak dvě sítě, jedna má, se dívá na vzor, druhá na obrázek, opět to funguje. Takže došlo k tomu, že vizuální rozpoznávání se hrozně postoupilo a všechno používá jednu metodu. Nechám tady věci kolem toho, co dokáží dneska strojek nad, a už mají v mnoha ohledech vlastnosti lepší než lidé. Mají jako nadlidské vlastnosti, to nadlidské zní jako trošku hůř než to anglické superhuman, ale je tady ten kontroverzní článek, protože je kontroverzní, jak jsem ho zmínil, o tom rozpoznávání sexuální orientace, umíme líp odhadovat věk. Tady vidíte, že z obliče, který je na bankovce, ho můžu ve 3D otáčet. Tohle to nechám, je to 10 let starý video, kde jsme zkoumali, kdo lže, podle mikropohybů a tepu, to se taky dá měřit, to vy nevidíte, ale kamera vidí tep toho člověka. Je to poměr, jako zajímavé, jak je to aktuální. Závěr. Počítačové vidění dosáhlo úrovně, kde je aplikovatelné v mnoha oblastech a někde má dokonce revoluční dopad. Ve sportu třeba, ve zdravotnictví nějaká rehabilitace. V některých oblastech počítačové vidění dosáhlo nadlidských vlastností, schopností. Statistické metody, ne strukturálně symbolické, dominují, zejména ty, které mají hluboké sítě. Techniky a postupy v mnoha oblastech umělé inteligence skonvergovaly tím použitím těch sítí. Předtím někdo používal markovský model, někdo používal směs Gaussů, někdo používal optimalizační techniky. To znamená, že se staly data kritickými, hlavně označená data, i když je velký zájem o metody, které nevyžadují velké množství dat. Děkuju. Moc krát děkuju. Teď poprosím Jana Vondráka. Dobře, momentík. Vypadá to dobře? Vidíte? No, vidíme. Výborně. Tak já se pokusím tady během 10 minut vám říct něco o algoritmické teorii her, takže měníme trošku téma, tohle to bude víc teoretická, krátká teoretická přednáška. Takže algoritmy dnes jsou všude v našem životě, o tom vás asi nemusím přesvědčovat, ale to, o čem chci tady mluvit, je, že teorie algoritmů, kterou jsme začali vyvíjet v posledních, dejme tomu, 30-40 letech, se začíná taky promítat do dalších oblastí vědy. A příklad, o kterém chci tady mluvit, je teorie her, která se vyvíjí, dejme tomu, od poloviny 20. století, tvoří vlastně základy ekonomických teorií. Teorie her je o systémech, kde jsou nějací účastníci a mají nějaké strategie, a na základě těch strategií mají nějaký zisk nebo ztrátu. A otázky, které si klademe v teorii her, jsou, jaké jsou optimální strategie, existuje nějaká rovnováha, kde jsou všichni spokojení a tedy. Tato teorie se vyvíjí už delší dobu
ale teprve s příchodem informatiky se objevily otázky, které jsou velmi relevantní a vlastně si je nikdo nepoložil do roku, dejme tomu 2000. A ty otázky souvisejí s tím, že vlastně ty účastníci jsou v jistém smyslu algoritmy. A jsou omezeni svojí výpočetní složitostí a prostředky, které mají. A máte omezený čas, máte omezený prostor, ve kterém můžete počítat. Takže otázky, které vyplývají z informatiky, z computer science, se začínají promítat do těchto teorií v jiných oblastech. A mám tady dva příklady, na kterých to chci ilustrovat. První příklad je velmi slavný koncept, který se jmenuje Nashovo Equilibrium. Možná jste viděli film Beautiful Mind o Johnu Nashovi. V tom filmu je přímo scéna někde v baru, kde on údajně dostal ten nápad, ten koncept Nashova Equilibria. Co to je? Je to následující koncept. Máme situaci, kde N účastníků si může zvolit, každý si zvolí nějakou strategii. Na základě těch strategií každý dostane nějaký zisk nebo ztrátu. Každý se snaží optimalizovat svoji vlastní ziskovou funkci. Equilibrium je situace, kde každý účastník je spokojen se svojí strategií na základě strategií, které mají ty ostatní. Takže je to volba v N strategií pro všech N účastníků taková, že za předpokladu, že ostatní mají ty strategie, které mají, tak já nemám žádnou motivaci svoji strategii změnit. To je Nashovo equilibrium. A slavná klasická věta, kterou dokázal John Nash, je, že každá konečná hra má Nashovo equilibrium, ovšem s jedním detailem, že to equilibrium existuje, pokud povolíme pravděpodobnostní strategie. To znamená, že povolíme kombinace, pravděpodobnostní kombinace několika strategií. Dobře, takže to je výborný výsledek, pozitivní. Ten se dá aplikovat na všemožné hry, které můžou zahrnovat třeba tržní situace, trhy, kde ty hráči jsou prodejci, kupující, strategie jsou volby cen a tedy. Ovšem, když přišli na scénu informatici, tak si všimli, že tady možná něco chybí. Takže to byl Christos Papadimitriou, který položil následující otázku. To, že něco existuje, ještě neznamená, že to dokážeme efektivně najít, například na počítači. Takže tady je otázka, lze tyto strategie efektivně vypočítat. A ta otázka se dá říct ještě takto. Pokud to můj počítač nedokáže vypočítat, jak to dokáže vypočítat ten trh? Protože trh je taky obrovský počítač. Trh je počítač, kde máme obrovskou paralelní situaci, kde všichni provádí své algoritmy, ale všechno dohromady to je jeden velký algoritmus. Takže jak to je možné, že ten trh dokáže dokonvergovat k nějakému ekvilibriu, pokud to nedokáže vypočítat, dejme tomu, super počítač, který má hodně prostředků. A tohle vedlo k jednomu z nejdůležitějších výsledků, bych řekl, doposavat v algoritmické teorii her, který je negativní. Ten výsledek je, že skutečně ten problém výpočtu Nashova equilibria je složitý. A v určitém technickém smyslu je složitý. V podstatě to není možné vypočítat ty optimální strategie a najít to equilibrium. Takže to, co to znamená? No, znamená to například, že bychom neměli předpokládat, že trhy budou konvergovat k situaci, která je rovnovážná v nějakém dostupném čase, protože všeobecně za to je to složitý problém. Dobře. Snažím se to trochu zrychlit, protože vidím, že jsme pozadu. Takže druhý příklad jsou aukce. Velmi jednoduchý příklad aukce. Co je aukce? Máme N účastníků a dejme tomu, že dražíme jeden předmět. Nevíme, jak moc si ho cení ty účastníci, takže necháme nám dát nějaké nabídky. Každý účastník dá nabídku BI je jeho nabídka, bid, a VI je ta skutečná hodnota, jak moc si ten předmět cení.
mechanismus aukce je algoritmus, který tyhle ty data vezme a z nich vypočítá nějaký výsledek, který v tomhle případě bude celkem jednoduchý. Co je přirozené řešení? Zřejmě dáme ten předmět tomu, kdo nabídnul co nejvíc, a taky mu řekneme, že zaplatí určitou cenu. Je otázka, kolik by měl ten výherce zaplatit. Vykryho řešení klasické v ekonomii je, že řekneme dopředu, předmět vyhraje ten, kdo dá nejvyšší nabídku, ale zaplatí druhou nejvyšší cenu. Proč druhou nejvyšší cenu? Protože pokud bychom mu řekli, aby zaplatil tu svoji vlastní nabídku, tak to vede k tomu, že účastníci můžou strategizovat a snažit se nabízet většinou míň, než by byli ochotní zaplatit. Ale když dopředu oznámíme, že výherce platí druhou cenu, tak racionální účastníci si vydumají, že jejich nejlepší strategie je nabízet tu skutečnou cenu, kolik jsou ochotni zaplatit. A tohle se používá na eBay a je to prostě ta nejlepší jednoduchý mechanismus, jak organizovat tuhle tu jednoduchou aukci. Problém, na kterém jsem pracoval já před pár lety, je problém kombinatorických aukcí. To je složitější situace, kde máme N produktů a N účastníků a ty účastníci mají určité hodnotové funkce. Ta složitost je v tom, že užitek těch předmětů závisí na kombinaci několika předmětů, které dostanu, nejenom součet hodnot těch jednotlivých předmětů. A otázky, které se tady kladou, jsou, existuje efektivní algoritmus, který tenhle vůbec optimalizační problém vyřeší efektivně. Už to samo o sobě je složitý problém. Ale další otázka, která pochází právě z teorie her, je, jak dosáhnout toho, aby ty účastníci byli motivováni nám říct pravdivě, co chtějí. Stejně jako v té Vickryho aukci, ty účastníci mají možnost strategizovat a říct nám něco jiného, než co ve skutečnosti chtějí, protože chtějí optimalizovat svůj vlastní zisk, ne ten globální zisk, všechno hromady. A jenom velmi rychle řeknu, že tady je hlavní výsledek taky vlastně negativní. Ten problém se vyřešit dá, pokud máme pravdivé informace o tom, co ty účastníci chtějí, tak se ty problémy tohoto typu dají řešit ne optimálně, ale velmi, velmi blízko k optimálnímu řešení. Je tady hodně literatury o tom, různé výsledky, různé varianty toho problému, ale bohužel ten hlavní výsledek z hlediska teorie her je zase negativní. Tento problém se nedá vyřešit takovým způsobem, aby ty účastníci byli motivováni k tomu říkat nám pravdivě, co chtějí. Takže teorie informatiky v těchto případech nám dává spíš negativní výsledky. A na závěr chci říct ještě jedno krátké téma, které propojuje vlastně teorii her se strojovým učením. Protože dnešní téma je hlavně o strojovém učení. To, o čem jsem mluvil tady, vlastně strojové učení není. Ale jeden příklad, jak se tyto obory prolínají. Existuje metoda, která využívá teorie her k trénování neuronových sítí tím způsobem, že postavíme dvě neuronové sítě proti sobě. A oni hrají vlastně proti sobě hru, kde každá ta neuronová síť se snaží oblafnout tu druhou. Klasický příklad, generátor textu automatický versus detekce spamu. Máme dva učící se algoritmy, kde jeden se snaží generovat text, který vypadá jako lidský text, a druhý učící se algoritmus se snaží detekovat spam. A tyto dva algoritmy zapojíme takhle do hry, kde jeden algoritmus generuje text, druhý se snaží detekovat, jestli to je spam nebo ne, a pak dostávají feedback zpátky, jestli uspěli nebo ne, a na základě toho se učí. A tímhle způsobem, že hrají proti sobě tu hru, tak se oba postupně vylepšují a dosahují lepších a lepších výsledků. Takže dobře, tady to asi ukončím. Díky.
Taky moc děkuji. Na řadě je Martin Schmidt. Tak, slyšíme se? Jo, protože jo, já počkám na slajdy. Můžu vždycky nějaký vnout jako další slide, nebo máme? Super. Tak jo, tak já, mně se teďka podaří navázat na předchozí dvě přednášky, a to dokonce si myslím skvěle na ten úplně poslední slide, co jsme viděli. Tak já se budu tvářit, že to byl jako můj skvělý, úžasný plán, ale ve skutečnosti mi to spíš jakoby ty nahrálo do karety předchozí přednášky, že jsem měl víc štěstí, ale jako dobře, dobře pro nás. Tak o čem já bych chtěl povídat, tak zkusím spojit ty dvě věci, co jsme teďka slyšeli trošku, tu teorii her a nějaký ty obrázky, ale chtěl bych taky trošku říct něco o tom, jak se dívat na ty optimální strategie, o kterých jsme slyšeli, co nám třeba garantují a co by bylo tak jako zajímavé do budoucna z pohledu ty algoritmické teorie her, jaký optimální strategie, jakoby, jak na nima uvažovat. Tak, na co navážu, tak byl právě ten slide, kde byly nějaký ty dvě sítě, oni spolu hráli nějakou hru, jedna něco... Jasně. Tak jo, znáte to lepší. Tak na co navážu, je ten slide, kde jsme viděli dvě sítě, které proti sobě hrály nějakou hru. A teď pojďme si tu hru vysvětlit v případě obrázků. Tak myšlenka je taková, že máme dva hráče v té hře. Jeden hráč se snaží vždycky nakreslit obrázek, a ten druhý hráč, ten oponent, se snaží hádat, jestli ten nakreslený obrázek je tvář skutečné osobnosti nebo ne. Tak tohle je v podstatě hrozně jednoduchá hra. Máme tam dva hráče a proč jsme takovouhle hru vůbec udělali? No, myšlenka je taková, že pokud tu hru nastavíme tak, že ten hráč, který kreslí ten obrázek, tak vyhraje v případě, že ten druhý hráč nedokáže odhadnout, jestli jakoby si právě tu postavu myslel nebo ne, tak se dostáváme do stavu, kde ta jedna síť, která kreslí ty obrázky, najednou je strašně dobrá v tom, aby mohla generovat nové obrázky obličejů, třeba lidí, kteří ve skutečnosti neexistují, ale jsou natolik kvalitní, že skutečně ten druhý hráč prostě nedokáže poznat, jestli ten člověk existuje nebo ne. A teďka k tomu ještě se váží zajímavá příhoda, protože tato myšlenka je samozřejmě moc pěkná a vznikla v Montrealu v hospodě, kdy jen s partou kamarádů popíjeli. Tuhle myšlenku jim přednesl, samozřejmě to byly jako další výzkumníci, a snažil se přesvědčit, že je to hrozná hloupost, protože jako natrénovat jenom jednu neuronku je v podstatě strašně moc složitý a trénovat dvě neuronky proti sobě, no tak to je jako úplná šílenost. Co jen udělal, tak dopil, běžel domů a ještě ten večer stihnul nakodit nějaký prototyp a nakonec je z toho jeden z nejcitovanějších článků posledních pár let. Tak a teď pojďme se ale podívat trošku blíž na to, já jsem to záměrně jenom tak vágně řekl, že optimální strategie potom něčemu odpovídá, o čem bych chtěl trošku víc popovídat, co znamenají tyhle optimální strategie ve hrách. Tak když bychom se podívali třeba na tenhle ten článek, který je o těch obrázcích, tak já jsem vám tam potrhnul to, že už abstrakt mluví o nějaké minimaxové hře do dvou hráčů. Tak minimax je něco, co spoustu lidí, co třeba nedělá teorii her, se s tím setkalo, když si kodilo nějaké malé programky třeba na šachy nebo na piškvorky, tak už slyšeli nebo sami si ošahli něco jako minimax. Tak pojďme se na to spolu podívat. Tak první věc, co si musíme říct, tak ta podstatná věc je, že v tom našem prostředí máme několik těch hráčů. Samozřejmě existují hry, kdy máme prostě jenom jednu agenda v tom světě a potom v podstatě jediné, co potřebujeme udělat, je najít nějakou strategii toho agenta, která maximalizuje jeho odměnu v tom světě. To znamená, on nemusí hledět na to, jak se ostatní agenti v tom světě budou chovat, no protože on je jediný agent v tom světě. Na druhou stranu, když je to hra víc hráčů, multiagentní hra, tak najednou moje odměna v té hře nezávisí jenom na tom, co já jsem právě provedl, ale závisí na tom taky, jak se zachovali všichni ti ostatní hráči v té hře. A to má strašně
strašně potom podstatné důsledky právě třeba na tu složitost, o které jsme teďka slyšeli, protože když se třeba omezíme na nějaký jako zajímavý podproblém, třeba že jsou tam jenom dva hráči a ta hra je striktně kompetitivní, tak ve skutečnosti můžeme mít hodně efektivní algoritmy, to znamená, že můžeme najít ty optimální strategie v polynomiálním čase, ale obecně, jak jsme slyšeli, jakmile těch hráčů je víc, nebo ta hra je nějak složitá, tak máme smůlu. Tak. A do tohohle modelu, to znamená, máme tam několik hráčů v tom prostředí a teďka odměna těch jednotlivých hráčů nezáleží jenom na strategii jednoho z nich, ale skutečně na tom, jak se zachovají všichni v té hře, tak takhle se dá modelovat strašně moc zajímavých problémů. Můžeme tak modelovat čachy, pokr, ale i právě ty ganka, který jsme teďka spolu viděli. A na co se teďka podíváme, je jak vůbec mluvit o nějakých optimálních strategiích v těle těch hrách a čím značneme, jsou takzvané fixní strategie, a to proto, že na fixní strategie se právě typicky algoritmická teorie her dívá a stejně tak ty výsledky, co jsme teďka slyšeli ohledně toho Nasheva, Equilibria a podobně, tak jsou právě tyto fixní strategie. A co tím mám na mysli? Já se ještě vrátím k tomuhle slajdu. Fixní strategie v podstatě myslím to, že si předem někde na papír nebo na počítači napíšeme, v téhle situace se zachovám v té hře takhle. To znamená, měli bychom velkou tabulku třeba pro šachy a napsali bychom si tam, pokud ta šachovnice bude vypadat takhle, tak já zahraju tuhle akci a ta akce samozřejmě může být smíšená. Tak tohle je nějaká fixní policy, nějaká fixní strategie a pak už samozřejmě se můžeme bavit o tom, jaký má ta strategie garance, jak je složitý najít nějakou tu strategii, jakou budu mít odměnu na základě toho, když ji budu hrát a podobně. No a jedna ze zajímavých jakoby možností, jakou tu fixní strategii hledat, je za prvý takzvaná maximum strategie a ta myšlenka je v podstatě strašně jednoduchá. Protože jak jsme si řekli, já nemůžu vědět, jakou odměnu v té hře dostanu na základě jenom toho, jak já budu hrát. Já potřebuju taky vědět, jak budou hrát ostatní hráči ve hře. No a myšlenka za maximum strategie je v podstatě se dívat na nejhorší možný případ. To znamená, já budu hledat takovou strategii, ať už proti mě bude hrát kdokoliv, abych maximalizoval tenhle ten v podstatě nejhorší možný případ, co mi může nastat. To znamená, já nevím, proti komu budu hrát, ale prostě maximalizuju proti nejhoršímu možnému oponentovi. Tohle se může zdát přirozený třeba při šachách, když někdo hraje šachy a přemýšlí třeba, jako který tah teďka udělá, tak typicky se snažíme udělat tah, který maximalizuje moji šanci na výhru nebo maximalizuje, že teďka seberu nějakou figurku, ať už teďka v dalším tahu protihráč zahraje cokoliv. Nesnažím se najít takovou strategii, která mi garantuje výhru, jenom když oponent třeba udělá chybu. Takže to zní přirozeně. No ale druhá možnost, jako, jak se na to dívat, nebo jako další možný solution koncept, je právě to Nasheovo equilibrium, co jsme slyšeli. A to se na to dívá zase úplně jinak. To se na to místo toho dívá tak, že máme nějakou notion rovnováhy, equilibria. Ne, ale to se dělá dobrý, super. Tak to se na to dívá místo toho tak, jak jsme tu předchozí přednášku slyšeli, že je to nějaká notion rozhodnutí, to znamená, je to nějaká strategie pro všechny hráče zároveň, s kterou jsou všichni spokojení. A tím, že jsou spokojení, tím se v podstatě myslí jenom to, že každý z těch hráčů individuálně, kdyby změnil tu svoji strategii, tak si tím nějak nepolepší. To znamená, všichni mají důvod prostě zůstat v té společné strategii a nikdo nemá jako důvod se vychylit. Že tohle jsou v podstatě dva strašně různý pohledy na to, jak motivovat nějakou tu fixní strategii. A jeden z hrozně zajímavých výsledků je, že pro velkou třídu her, která je v podstatě hodně zajímavá, protože právě do ní zapadají šachy, zapadají do ní pokr, ale zapadá i do ní právě ty ganka na generování obrázku, jako jsme viděli, tak pro tuhle tu třídu her v podstatě tyhle ty dva koncepty jsou úplně ty samé. To znamená, že je úplně jedno, jestli já budu hledat tu minimaxovou maximinovou strategii,
která optimalizuje můj nejhorší případ, anebo jestli se budu snažit hledat nějakou rovnováhu mezi těma hráčema. Pokud je to hra z dvou hráčů a ta hra je striktně kompetitivní, to znamená jakoby každou tu utilitu, každý ten reward, který jakoby obdržím, tak to přesně ztratí oponent, tak potom platí vztah mezi těma dvěma konceptama. A to je strašně moc super, protože zároveň to má silný důsledky pro garance těch strategií. To znamená, a ta garance je taková, že pokud já budu hrát tu fixní strategii, můžu si napsat na papír, a budu zároveň hrát, řekli jsme si, že to hra dvou hráčů, pokud já budu hrát obě pozice, to znamená, jednou budu hrát jako za bílého, jednou za černého v šachách, nebo jednou budu v pokuru hrát jednu pozici a potom druhou pozici, tak jeden z důsledků je, že mi to garantuje, že v průměru já tu hru nemůžu prohrát, ať budu hrát proti jakémukoliv oponentovi. To znamená, když Deep Blue hrálo proti Kasparovi 27., pokud by ta strategie byla skutečně optimální, tak tomu programu bylo skutečně jedno, proti komu hraje. Ta strategie samozřejmě nebyla optimální, ale to na tom nic nemění. Tak. A teďka bych, už mám pro vás jenom 2-3 slajdy, kde nejdřív, čím bych ukončil tenhle z té fixní strategie, tak bych chtěl skončit s tím, že stály za v podstatě všema úspěchama her, který asi jako přijdou člověku na paměť, to znamená, že se podíváme na IBM Deep Blue, na DeepMind AlphaGo, DeepStack, Libratus a recently DeepMind AlphaStar, tak všechny tyhle ty hry za prvý splňovaly, že to byly hry dvou hráčů a byly striktně kompetitivní, a za druhý splňovaly taky to, že ty programy a ty strategie zapadaly do těch fixních strategií. To znamená, dalo se na to dívat tak, že ty strategie se nějak neadaptovaly, snažili se nejdřív, můžeme se na to dívat tak, že se nejdřív třeba půl roku na počítači počítala se ta fixní strategie na papíře, no a potom, když už se hrálo, tak se prostě hrálo jen podle té fixní strategie. Proč? No právě protože má ty skvělé garance, které jsme si zmínili. A to, čím bych chtěl tuhle tu přednášku ukončit, je naopak nějaký pohled do budoucna, jakoby co by bylo jako zajímavý pro tu algoritmickou teorii dál, a jako to neříkám jenom já samozřejmě, dívá se na to jako spoustu lidí, je přesunout se od tohoto notionu těch fixních strategií, přesunout se do něčeho, co nám dává jiný zajímavý garance do budoucna, protože jakmile se přesuneme právě od těch her dvou hráčů s nulovým součtem, tak sice víme, že jsou tam nějaké výsledky typu garance existence Nashova ekvilibria, ale jak za prvý, jak jsme slyšeli, spočítat to Nashovo ekvilibrium je složitý, ale co je podle mě mnohem horší, není v podstatě žádný důvod, proč, kdybychom měli super silný počítač a našli jsme to Nashovo ekvilibrium, proč bychom podle něho hráli. Takže čím bych já skončil, je, že místo toho se snažit spočítat fixní strategii, která nám garantuje nějaké vlastnosti, jak dopadneme dopředu, to znamená, ať budeme my hrát proti komu chceme, tak jakkoliv jsme v prostředí, kde těch hráčů je hrozně moc, tak místo toho, aby jsme se na to dívali, tak mám strategii, která mi garantuje něco do budoucna, tak je zajímavější se dívat na to tak, pojďme navrhnout algoritmus, který hodíme do toho prostředí, ten bude s těma agentama nějak interagovat, prostě najednou těch agentů je hrozně moc, nevím, jak se budou chovat, nemůžu se na to dívat tak, že hraju proti nejhoršímu možnému případu nebo našeho ekvilibriu, místo toho se budu nějak adaptovat, budu tu hru hrát, a místo toho ten algoritmus může mít zajímavý garance na to, že teda, když se podívám rok zpátky na to, jak mi ta hra šla dobře, tak si řeknu, tak super, já jsem v podstatě nehrál vůbec špatně, protože o moc líp jsem ani hrát nemohl. Tak to je asi ode mě všechno. Děkuji moc krát za další příspěvek a teď je na řadě Lenka Zdeborová. Děkuji, já vám ukážu ty slidy. Okay. Tak dobrý den všem. Tak já bych se přesunula od těch obrázků a od teorie her k tomu, čemu vlastně o neuronových sítích rozumíme a čemu vlastně nerozumíme. Že porozumění toho hlubokého učení nebo hlubokých neuronových sítí
Tak abych tak připomněla jen ve třech slidech, jak to vlastně funguje na tom úplně nejzákladnějším příkladu, kdy ta neuronová síť má rozpoznat obrázky psů od obrázků koček. Tak co vlastně matematicky hledáme, je funkce, matematická funkce taková, že když do té funkce pošleme tu dlouhou senci 0 a jedniček, která teda koduje ty pixely toho obrázku, tak ona nám má vrátit plus jedničku například pro kočku a minus jedničku například pro psa. A my potom té síti dáme spoustu obrázků, pro který víme, jestli to je pes nebo kočka, a cílem je, aby teda na novém obrázku, které v tom trénovacím vzorku nebyl, ten počítač uměl rozpoznat, jestli je to pes nebo kočka. Tak to je jeden z těch základních úkolů, které jsme před 20 lety počítače neuměli udělat, ale dnes to je díky hlubokému učení vlastně jednoduché na přednáškách základního strojového učení, jestli to ukazujeme. A jak to funguje, je vlastně popsat v celku jednoduché. Je to podobné, jako když děláme lineární regresi, se kterou se každý vědec někdy setkal, když máme proložit body nějakou přímkou, tak ta funkce, kterou hledáme, tak v té lineární regresi my v podstatě uděláme takový ansatz, že ta funkce je v podstatě jenom skalární součin nějakého vektoru vah, který hledáme, a toho obrázku, toho vektoru, který je ten obrázek. No a ta hluboká neuronová síť, to je v podstatě přímočaré zobecnění té lineární regrese, kdy ta funkce, kterou hledáme, tak ten ansatz pro ní je jenom trochu složitější. Uděláme vlastně tu lineární regresi několikrát a mezi těmi různými vrstvami dáme nelineární funkci, která vlastně se kouká na každou tu komponentu. A takže takováhle matematická formule se pak zobrazuje v tom obrázku několika vrstev, které jste viděli už třeba u Jiřího. No a jak se vlastně pak taková síť trénuje, co to algoritmicky znamená, je, že my musíme najít hodnoty těch vah, těchhle z těch matic dvojité V, tak, aby pro ty obrázky, které máme v tom trénovacím vzorku, tak ta funkce skutečně dávala ty plusy a minus jedničky, tak jak potřebujeme. No a to, jak se to dělá, je, že se napíše funkce loss function, která v podstatě vzdálenost mezi tomu, co by měly ty etikety, ty labely být a co vrací ta funkce. A pak se ta vzdálenost minimalizuje přes všechny ty komponenty těch matic, které hledáme, jednoduchým algoritmem, který je v podstatě jenom sestup gradientu v té funkci, a je na to potřeba velký počítač a hodně těch obrázků z jejich labely, a tak vlastně to funguje, to v podstatě jednoduché to je vysvětlit. A co o tom vlastně teoreticky víme, kdy to funguje a kdy to nefunguje? Tak viděli jsme spoustu příkladů, kdy to krásně funguje a dává nám to praktické použití. Ale z pohledu teorie vlastně mám takovou jednu dobrou zprávu, že ta funkce je dostatečně složitá na to, aby mohla reprezentovat v podstatě jakoukoliv funkci, kterou se nám zamane. A jedna špatná zpráva, že ten problém je výpočetně složitý, stejně jako říkal Honza v těch hrách, tak obecně existují příklady, pro které vlastně ty váhy dvojité V nejdou najít rychle, nejdou mít v počítači rychle. Takže kdyby to byly ty praktické příklady, tak by vlastně jsme neměli tady si o čem povídat, ale v praxi to tedy je, že ty příklady, které řešíme, jsou takové, že se teda dají vyřešit rychle, ale vlastně se vůbec nerozumí tomu, jak vlastně teoreticky popsat ty příklady, ve kterých ty neuronové sítě můžeme trénovat rychle a ve kterých je tedy neumíme trénovat rychle. No a takové další teoretické otázky o neuronových sítích, které tady dávám z článku,
který napsal statistik Leo Braiman před 25 lety. A jsou to takové otázky, které dnes pořád v té teoretické části těch hlavních konferencí o strojovém učení se diskutují. Takže na jednu stranu za těch 25 let dokázalo strašně moc z pohledu toho inženýrství, z pohledu toho, co umíme s neuronovými sítěmi vyřešit, ale vlastně pořád nerozumíme základním otázkám, jako například, proč ty těžce přeparametrizované sítě vlastně neoverfitují ty data, jak se to řekne česky, overfitting. A co tohle to znamená, že když my teda prokládáme body nějakou křivkou a ta křivka teda reprezentuje tu funkci, která se ta neuronová síť učí, tak když ta neuronová síť má málo parametrů, tak to není dost na to, aby se v podstatě ta funkční závislost dobře popsala. A když jich má moc, tak potom bude fitovat tedy ten nějaký šum a nebude mezi těmi body to vůbec odpovídat té funkci, kterou hledáme. A když je teda nějaký jako střední počet těch parametrů, jako například tady, tak to bude fungovat dobře. Tak to je takový jako základní obrázek, které bychom našli v učebnicích statistiky, že je teda nějaký takový bod uprostřed, že ten model nesmí mít moc parametrů a nesmí mít moc málo. A taková věc v těch neuronových sítích vůbec není pravda. Je to tak, že když ta neuronová síť, ta parametrů má ještě mnohem více, tak to zase funguje dobře. A to je jedna taková záhada, která vlastně se teoreticky popsala až vlastně v celku nedávno, před několika lety. Říká se tomu double descent. Proč vlastně, když je mnohem více parametrů než třeba i těch vzorků, tak ten overfitting v těch neuronových sítích se neobjevuje. No a další otázka například, taková přirozená, viděli jsme to rozpoznávání obrázků, tak by nás třeba mohlo napadnout, kolik těch obrázků je potřeba, aby ta neuronová síť se uměla naučit ty různé kategorie těch obrázků. Tak tady je třeba taková databáze, která se používá v mnoha článcích, teoretických i praktických, CIFAR 10, kde je tedy 5000 těch obrázků pro každou kategorii, a na tom různé systémy soutěží, jak dobře jsou je teda dobře schopné rozpoznat. Ale taková otázka, jestli by to šlo i třeba z 50 nebo z 500, a jaké je vlastně to minimální množství, aby se dostala dobrá chyba. A pokud je teda to minimální množství menší, proč to ještě neumíme, jestli ty algoritmy, které máme, nebo ty architektury těch sítí, které máme, nejsou ještě ideálně optimální, tak to vlastně nevíme. A takový článek, který před několika lety ukázal, že ta klasická matematická teorie, kterou máme pro strojové učení, na kterém je velká část článku založena, že vlastně pro ty sítě, které používáme dnes, vlastně nic neříká, protože ta teorie je založená na tom, že když my bychom brali ty labely úplně náhodně plus minus jedničky, nezávisle na tom, jestli obrázek je kočka nebo pes, tak aby se ta teorie dala použít, tak ta neuronová síť by neměla být schopná získat nulovou chybu na tom trénovacím vzorku. A tenhle článek právě ukázal, že to tak vůbec není, že ty sítě, které používáme dnes, jsou schopné získat nulovou chybu na tom trénovacím vzorku pro náhodné ty labely, a kvůli tomu tedy ta teorie, která se vyvíjela, v podstatě se nedá použít. Takže by se tak shrnulo, to hluboké učení tady je, skvěle funguje, viděli jsme mnoho příkladů, ale vlastně teoreticky dobře nerozumíme tomu, proč funguje a jak tedy vlastně funguje. No a proč je to vlastně tak těžké něco takového studovat? Je, tady shrnu na tomhle tom schématu, kdy vlastně proto, aby jsme porozuměli tomu, kdy a jak ty neuronové sítě fungují, například kolik těch obrázků, kolik těch vzorků potřebují, tak si musíme si nechat na mysli to, tedy že je tam nějaký algoritmus, který hledá ty váhy a musí je umět najít rychle. A
A když bychom ten algoritmus nebrali v potaz, tak vlastně skončíme s problémem, který je algoritmicky složitý. Musí být nějaká struktura v těch datech, protože kdyby nebyla, tak máme ty teoretické výsledky o tom, že obecně ty rychlé algoritmy neexistují. Takže tam musí být nějaká speciální struktura v těch datech, která umožňuje, že ty algoritmy existují. No a pak ta architektura té sítě teda má mnoho vrstev a to vypadá z těch praktických použití, že je potřeba, tak to taky bychom rádi měli na mysli. A když se tak podíváme na ty podobory, které studují teorii neuronových sítí, tak oni se v podstatě tak jako každý z nich víceméně zabývá jednou tou stranou tohohle z toho trojúhelníku. I když by bylo potřeba uvažovat všechny ty tři strany najednou, a to v podstatě velmi málo článků jako těch klasických dělá, nebo v podstatě žádné. Dnes to samozřejmě už tak není, takže to jako potřeba. No a já mám na studování takových problémů grant od ERC už několik let a vlastně ty hlavní metody, které my používáme pro studování těchto sítí, tak se to tak hodí, protože za vlastně tu metodiku toho, jak my ty sítě studujeme, dostal Giorgio Parisi před několika týdny Nobelovu cenu za fyziku a v popisu té jeho Nobelovy ceny je teda explicitně napsáno, že ta jeho práce vlastně přispěla k tomu, aby se porozuměli a popsali systémy, komplexní systémy, které se objevují nejenom ve fyzice, ale taky v oblastech takových jako matematika, biologie, neurověda a také právě machine learning, to strojové učení. No a ten náš postup je založený na tom, že my tedy studujeme modely těch neuronových sítí, o kterých umíme toho říct mnohem více než o té obecné neuronové síti, tak jako je zvykem v teoretické fyzice. A jeden takovým modelem, který máme rádi, je v podstatě taková otázka, když se jako neuronová síť, které říkáme student, učí funkci, která byla vygenerována neuronovou sítí, které říkáme učitel, teacher. Tak já tady nepůjdu do detailů, ale to je takový systém, který v těch fyzikálních článcích právě byl navrhnut už před 30 lety a byl studován těmi metodami replik, které vyvinul Giorgio Parisi a mnoho dalších lidí. A my právě jsme zobecnili to řešení pro zajímavější příklady a tedy. Ale v podstatě, když se vrátím k tomu mému schématu, tak to, co vlastně se umělo udělat, řekněme, před 10, 20, 30 lety, uvažovalo velmi jednoduchou strukturu těch dat a právě ty labely byly generované tím profesorem nebo tím učitelem té neuronové sítě. Ty skryté vrstvy vlastně tam se neuvažovaly a algoritmy, které se uvažovaly, nebyly ty založené na tom gradient descent, na tom sestupu, ale jiné typy algoritmů, takže vlastně, co bychom potřebovali dnes, aby jsme tedy pochopili ty systémy, jak fungují teď, bychom potřebovali strukturu dat, která je teda realističtější, více těch vrstev a popsat ty algoritmy, které se tedy používají. A na tom my tady právě pracujeme, takže tady je jako seznam několika takových výsledků, že tedy my dnes umíme popsat v detailu, jak tedy věci fungují, když ty data mají realistickou strukturu a také když ty algoritmy jsou teda ty založené na tom sestupu gradientu. A co se týče těch skrytých vrstev, tak co zatím umíme dobře popsat, je když je jedna skrytá vrstva, a nebo bych tedy několik, ale neučí se, tak to je právě jako to třetí, tady ten bod je ten, na kterém ještě musíme pracovat, aby jsme uměli popsat to učení těch několika vrstev. A až se nám to jako povede, to je ten poslední tady zelený bod, který ještě nemáme, tak vlastně budeme umět popsat takovou teorii, která zahrnuje tu strukturu datu, architekturu a ten algoritmus v jednom a vlastně pochopit otázky jako takové, co popisoval například Leo Braiman. A to je tak všechno, co jsem vám chtěla dneska povědět.
Děkuji moc. Máme před sebou ještě jeden příspěvek. Vy mezi tím promýšlejte svoje otázky. To platí jak pro vás tady v sále, tak pro ty, co nás sledují na YouTube, můžete psát do chatu, protože zhruba za 10 minut už bude prostor právě pro tu diskusi. A teď poprosím ještě Tomáše Mikulova. Dobrý, tak už se snad slyšíme, tak já to zkusím udělat trochu kratší, abychom se taky dostali k té diskuzi, myslím, že už máme trochu skluz v čase, tak já bych chtěl mluvit o generalizaci a učení v neuronových sítích, což navazuje docela jako hezky na ten předchozí příspěvek a ten můj přístup teda byl takový možná jako v té mé kariéře takový víc pragmatický, protože já jako jsem spíš se snažil ukázat, co je možné. Nakonec z mého pohledu, ono vlastně ta celá oblast umělé inteligence, vlastně už to tady zaznělo v tom prvním příspěvku, je plná takových jako mýtů a legend, kdy vlastně lidé si mysleli, že něco je jednoduché nebo něco je nemožné a pak se časem ukázalo, že tomu tak není. Ono vlastně i ty matematické důkazy můžou mít špatné předpoklady. Tady bychom mohli třeba mluvit o support vector machines, které byly postavené na velmi komplikované komplexní teorii od Vladimíra Vápníka. Je to prostě taková velká tisícistránková kniha plná vzorečků, kde tedy bylo odvozené, jak by měl vypadat optimální klasifikátor, a když se dnes podíváte na klasifikátory, které fungují nejlíp v praxi, tak už to nejsou dávno SVM, už jsou to třeba ty neuronové sítě. A pak se můžete ptát, jak je možné, že to teda vychází v praxi jinak, než to bylo teoreticky odvozené. No a stačí se podívat na začátek té knihy a máte tam prostě to IID, jako assumption, jako že data jsou nezávislá, nějaké rovnoměrně rozdělená nebo prostě gaussovsky, a to je samozřejmě v praxi nesplněné, takže když si stanovíte špatné předpoklady na začátek, tak můžete dokázat kde co a nemusíte vůbec odpovídat realitě, proto jak říkám, jsem byl takový víc empirický člověk a spíš jsem se snažil ukazovat, co funguje. Nakonec v té mé kariéře se mi podařilo třeba rozchodit rekurentní neuronové sítě, které by byly považované asi 20 let za nenatrénovatelné, právě protože že to jistý člověk údajně dokázal, jenže zase ten důkaz měl prostě různé díry. No. Tak a tolik teda k tomu mému přístupu. A teď konkrétně, o čem bych chtěl mluvit, teda, a co je to vlastně to učení v tom strojovém učení? Ono je to docela složitý pojem, protože se to vztahuje taky k těm trénovacím datům, což je často ta věc, kterou nevidíte. Když mluvíme o klasifikátoru, který dokáže rozpoznávat psy a kočky, tak už třeba nevidíte, že u toho muselo prostě sedět několik anotátorů třeba měsíce a měsíce a označovat tam tisíce až miliony obrázků ručně. A ten počítač pak víceméně tak nějak dokáže rozpoznávat ty kočky od psů právě v těch testovacích datech, pokud se blíží těm trénovacím. Takže já bych řekl, že z toho mého pohledu se v dnešní době hodně přeceňuje ta generalizační schopnost, to znamená naučit se nějaké obecné řešení, které opravdu funguje i na jiných datech, než jaká jsou ta trénovací data. A nakonec těch příkladů, kde ta generalizace buď to selhává, nebo může selhávat, je taky celá řada. Já bych tady měl jenom krátký komentář k některým těm předchozím přednáškám, které byly právě o těch GAN sítích, které spolu tak bojují a tak úžasně se naučí ty věci, třeba například generovat obrázky, které jsou jiné než trénovacích datech a přitom vypadají reálně. No představte si, že třeba to řešení bude jenom brát trénovací příklady, zrcadlově je otočí, no a najednou zjistíte, že prostě obrázek je nový a přitom ta síť se nějak nenadřela při tom generování. Tak jenom takový komentář, že ono vůbec vyhodnocování těch GANů, co se doopravdy naučili, nebylo jednoduché, a když se tam najdete nejpodobnější obrázek na základě mean square error na pixelové úrovni, což se tady dělalo, tak vám vyjde jako třeba úplně nějaký jiný, ale pokud by ta síť třeba jenom zmenšovala, jako třeba zvětšovala kontrast, nebo změnila osvětlení, případně zrcadlově otáčela ty obrázky, tak je to vlastně jenom jednoduchá transformace a tu hru by hrála velmi dobře. Tak neříkám, že to se doopravdy děje, ale často prostě vidím, že v té vědecké komunitě je takové jako stádní myšlení, že buď to celá komunita věří, že něco je nemožné, nebo naopak slepě věří, že něco funguje úžasně, a nakonec technik, které vypadaly, že jsou skvělé a jsou o nich napsané články, co mají stovky, někdy i tisíce citací, co se později ukázaly, že fungují hůř třeba než ta jako logistická regrese, tady už zmiňovaná, takových článků je celá řada, není jich málo. Takže to jenom k tomu, že ten pojem učení v tom strojovém učení je opravdu
docela složitý. Tady mám ještě příklad, že ta generalizace by například byla, že když se naučíte sčítat jednociferná a dvouciferná čísla, tak byste měli být schopni řešit problémy třeba, co se týče sčítání trojciferných čísel, což jako vypadá docela zjevně. Ale to ty neuronové sítě často nedělají, protože to, co se naučí, tak se často mnohem více blíží něco jako lookup tabulce, kde jsou prostě předpočítané všechny možné výsledky. A pak zjistíte, že zase to, co už se tady dnes řeklo, to, co vypadá jednoduše pro lidi, tak může být pro to stroje učení velmi, velmi složité. A jenom malá změna mezi těmi trénovacími a testovacími daty často způsobuje, že najednou zjistíme, že ta neuronová síť s těmi miliony parametrů se naučila něco úplně jiného, než co bychom předpokládali. Nakonec těch důvodů, proč často přeceňujeme ty vlastnosti neuronových sítí, a je celá řada, tady mám vyjmenované prostě jenom takové ty klasické, jakože neustále nafukujeme ty trénovací datasety, takže dneska jsou úlohy, kde počítač, respektive to strojové učení, vidí během trénování a jako tisíce násobně více dat, než normální člověk má šanci vidět třeba za celý život, takže to úplně řádově už někde jinde. A třeba v případě velkých jazykových modelů, tam je to třeba naučené na podstatné části všech textových dat, co se dají najít na internetu, takže je to opravdu gigantické. A další věc, co se týče právě pochopení té generalizace, je, že bohužel právě protože nafukujeme ty trénovací data velmi hodně, tak tam je často takový overlap, česky překrytí mezi testovacími a trénovacími daty, kdy taky se to stalo mockrát v minulosti, modely byly vyhodnocovány na datech, které byly přítomny označené v trénovacích datech a pak to vypadá, že ten model funguje skvěle, ale když pak vyměníte ty testovací data za něco jiného, tak zjistíte, že jenom právě ta podobnost mezi trénovacími a testovacími daty byl ten důvod, proč to vypadalo, že to funguje dobře. No a vůbec ono se těžko vyhodnocují ty metody, které něco generují. Nakonec často to dnes vidíme třeba i v médiích, kdy se objeví třeba nějaký jazykový model, který se nazve robotická inteligence nebo tak nějak podobně, a kde se pak uvádí, že třeba robot napsal nějakou knihu nebo nějakou povídku nebo se ptá politiku před volbama na nějaké otázky. Ve skutečnosti tady ty jazykové modely jsou prostě statistický modely, co si vezmou z trénovacích dat a se naučí vlastně jako kdyby regularity, to znamená, jaká slova po sobě často následují. A pak, když z toho modelu něco generujete, tak víceméně ten model vlastně vybírá ty nejfrekventovanější věty z té trénovací sady a pak je nějak kombinuje. Takže když se vás zeptá neuronová síť na nějakou otázku, tak to bude nejspíš otázka, která už byla napsaná nějakým člověkem a která je v těch trénovacích datech možná trochu pozměněná. A tím to nechci úplně zazovat, protože jako já jsem samozřejmě nadšený, že ta oblast neuronových jazykových modelů je tak populární. Dnes nakonec já jsem byl ten, kdo tady o tomto psal disertační práci v době, kdy to ještě nefungovalo, a taky mi to začalo fungovat velmi dobře kolem roku 2011, kdy to opravdu už vylepšovalo jako strojový překlad a tady rozpoznávání řeči a takové ty aplikace. Takže na jednu stranu se mi moc líbí, že jak se ty techniky dnes používají, ale na druhou stranu nemá cenu přeceňovat jejich schopnosti a opravdu nemáme nějaké myslící stroje. On tady byl nakreslený obrázek neuronové sítě v tom předchozím příspěvku, tak opravdu se jedná o statistické modely, které násobí nějaké vektory, sčítají čísla, případně aplikují nelinearitu, a to je víceméně tak všechno. Takže myslím si, že bychom neměli přehánět ty naše úspěchy, a často ty úspěchy jsou zdánlivé právě proto, že ty testovací data se blíží těm trénovacím. Taky co už tady zaznělo, je, že neuronová síť s jednou skrytou vrstvou dokáže aproximovat libovolnou funkci, což byl takový velmi z mého pohledu nepochopený argument. Nakonec pamatuju si, že možná nějakých 10 a více let zpátky reviewři na konferencích běžně zamítali články, které byly právě tady o těch deep sítích, které měly více než jednu skrytou vrstvu, s argumentem, že přece tady ten Universal Approximator teda tvrdí, že jedna skrytá vrstva umí už všecko, tak na co potřebuje dvě nebo tři nebo čtyři, že? Tak je to zbytečné, ale to je právě takové to nepochopení. A ono jde o to, že když použijeme neuronovou síť, která má více skrytých vrstev, tak může efektivně spočítat
nějakou funkci, reprezentovat nějakou funkci, zatímco s tou jednou skrytou vrstvou budeme potřebovat těch parametrů třeba zbytečně moc, protože ten Universal Approximator se tedy opírá v tom svém důkazu o nekonečně velkou skrytou vrstvu. Jo. Takže ono to pak vede na tady ty myšlenky typu Occam's Razor, Minimum Description Length, Kolmogorov Complexity, Algorithmic Probability, myslím, že tam těch jmen je celá řada, kde ta hlavní myšlenka tedy je, že když máme mnoho možných řešení, tak to, které je nejpravděpodobněji správné, je to nejjednodušší. Tady samozřejmě je otázka, co je to nejjednodušší, ale můžeme říct, že třeba pokud nějaký problém je řešitelný s neuronovou sítí, která má 10 parametrů, tak takové řešení bude asi generalizovat na neviděné příklady lépe, než když vytvoříme neuronovou síť, která bude mít 10 milionů parametrů. Samozřejmě, že to je jenom takový laický pohled. Nakonec, jak už jsme slyšeli v předchozím příspěvku, no to tak vždycky neplatí. Když použijeme prostě klasické trénovací algoritmy, jako byl ten stochastic gradient descent, tak můžeme mít velmi velkou neuronovou síť, která v některých případech bude generalizovat dobře, ale zdaleka ne vždy. Takže ve strojovém učení většinou neřešíme tady tyto věci, jako je generalizace objektivní funkce, kterou minimalizujeme, je tedy vlastně entropie trénovacích dat typicky. Takže vlastně učíme něco trošku jiného, než co bychom chtěli. Tak tady mám na závěr takový konkrétní příklad, kdy jsme teda bojovali s tou generalizací, abychom se dostali k diskuzi, tak to jenom tedy projdu rychle. Jeden z těch problémů neuronových sítí je, že opravdu ta paměť je tam takový složitý pojem, často je tam velmi, velmi jako chabá. Když se podíváme na klasické ty dopředné neuronové sítě, tak ty vlastně mají paměť jenom v těch maticích vah a nikde jinde. A když pak máme rekurentní modely, tak tam teda už ta paměť může třeba v aktivacích skrytých vrstev, které se předávají v čase. Nebudu to rozebírat příliš dopodrobna, ale v podstatě se dají vytvořit různé umělé úlohy, kde pak vidíme, že ta paměť funguje tady v těchto modelech nedostatečně dobře, že má vlastně fixní kapacitu a kdybychom chtěli opravdu mít řešení, které dokáže generalizovat právě třeba co se týče toho problému sčítání čísel na mnohem delší čísla, než na čem jsme byli natrénovaní, tak bychom naopak potřebovali nějakou paměť, která se může potenciálně rozšiřovat. Tak jsme udělali takový jednoduchý model, který má teda na výstupu a kromě toho, co vlastně ten model říká, tak má ještě zásobník, který se naučí ovládat a zásobník je vlastně taková jednoduchá struktura, do které můžete přidávat další prvky a případně odebírat. Takže zase nebudu to rozobírat příliš dlouze, ale takto zhruba vypadaly ty úlohy, které jsme vytvořili. Například memorizace sekvencí, symbolů, které mají různou délku. A v testovacích příkladech pak byly mnohem delší příklady než těch trénovacích, protože jsme opravdu tady testovali generalizaci toho modelu, jak dobře bude fungovat na něčem, co přesně neviděl v trénovacích datech. A nakonec třeba i to sčítání, kdy jsme ho zjednodušili na binární sčítání, tak můžeme vidět jako takové rozšíření toho zapamatování se těch sekvencí. V tomto případě si musíte zapamatovat dvě sekvence a pak je nějakým způsobem kombinovat dohromady, abyste dokázali predikovat správně ten výsledek. Tady jenom takový graf narychlo, jak to pak vypadá, když použijete ty klasické sítě jako rekurentní sítě, LSTM sítě, to je speciální varianta rekurentních sítí. Ono vám to vlastně přestane generalizovat přes tu délku, na kterou ta síť byla přímo naučená, takže když v testovacích datech máte mnohem delší sekvence, tak vám vlastně ta úspěšnost velmi rychle spadne. Zatímco ten model, který právě může operovat s nějakou takovou tu pamětí, která se může rozšiřovat, tak generalizuje teda jako kdyby mnohem lépe na delší sekvence. Tím teda nechci říct, že jsme vytvořili nějaký optimální model, který generalizuje mnohem lépe obecně, ale to je spíš takový jako příklad, že je možné vytvořit neuronové sítě, které generalizují v praxi na jednoduché problémy a lépe než ty klasické. Takže to je spíš takový zajímavý příklad a jak říkám, bylo by dobré přejít už teda asi k diskuzi, ať to zbytečně nenatahujeme a jenom jako takový ten závěr jak tady toho mého příspěvku je, že teda naučit se nějaké algoritmické vzory v datech pomocí neuronových sítí je velmi, velmi složité a nakonec to, co se ty neuronové sítě učí, tak se mnohem více blíží memorizaci než nějakému pochopení z toho lidského hlediska. Díky moc za příspěvek.
Děkuji moc všem řečníkům. Pojďme tady otevřít prostor pro tu diskusi. Já bych možná hned navázala tady na ten váš příspěvek a poprosila bych vás, jestli byste teda mohl nám dát nějakou, dejme tomu, jednoduchou definici umělé inteligence, tak, aby veřejnost lépe chápala, co skutečně ty současné programy, současné algoritmy umí. Protože jste to zmiňoval, kolem umělé inteligence se vyskytuje celá řada mýtů, řada lidí má možná takové přehnané představy o tom, co to je. Tak jak lidem stručně vysvětlit, opravdu toto je umělá inteligence, toto v současné době umí? No, tak já tady na tu otázku odpovídám bohužel docela často. A tak jak bych to řekl, umělá inteligence dnes, to, co existuje, tak vlastně s tou jako lidskou inteligencí nemá zase tak moc společného. Ono je to nakonec ta část umělé inteligence, která opravdu funguje, tak řekl bych, a která udělala ten velký pokrok, tak to je to strojové učení a strojové učení. To já bych to dokonce až nazval strojová memorizace, takže to se vždycky opírá o ty velké datasety, které museli vytvořit lidé. A takže máte jako třeba miliony těch označených obrázků nebo miliony vět, které museli napsat lidé. A ten stroj pak funguje jako takové zrcadlo, takže pak zase nám vrací ty výsledky, které napsali předtím lidé. Tak tady byl třeba takový známý příklad, kdy, tuším, že to bylo pak v New York Times, kdy různí vědci udělali systém, který dokázal popsat a přímo větou, co vidí na obrázku, a pak se ukázalo relativně rychle, že ty věty, které vypadaly jako bombasticky, byly takové docela kostrbaté, ale na druhou stranu to vypadalo jako skvěle, že prostě máte obrázek a počítač tomu napíše, že tam prostě jsou tři lidi, kteří hrají fotbal a jeden z nich se tváří nešťastný a takové věty u toho byly. Pak se ukázalo, že skoro 100% těch vět jenom skopírovaných z trénovací databáze, kde trénovací databáze vytvořili ličtí anotátoři, kteří napsali tady tyto kostrbaté věty a ten počítač pak vlastně tyto věty jenom opakoval u obrázku, které byly vlastně nejpodobnější těm trénovacím. Takže zase řekl bych, že umělá inteligence dneska je prostě soubor algoritmů, které moc s inteligencí nemají nic společného zatím, aspoň ne s takovou, jakou máme my lidé, a spíše se jedná prostě o statistiku přes velké datasety, kde ty výstupy bychom opravdu měli interpretovat ne jako to, co říká počítač, ale to, co počítač vybral, jakože je nejpravděpodobnější odpověď, kterou by řekl lidský anotátor tady v tomto kontextu. Chce někdo z panelistů doplnit k tomuto, k té definici, co je to tedy umělá inteligence? No, já neřeknu, co je umělá inteligence, já řeknu, co funguje. Já myslím, že jsme se na... Tak ještě řeknu další věc. To, co dělám nejvíce já počítačové vidění, je něco, co není jenom lidská inteligence, ale spoustu zvířat je v tom zatraceně dobrá. Takže já nevím, jestli, jako asi se shodneme, že i zvířata jsou inteligentní. A co funguje? A myslím si, že to není žádný přefitování a memoralizace. Jakoby počítačové vidění dělá z daty, které jsou ze světa. Mezi tím, co jako jazyk a text dělá s věcmi, které vytvořili lidé, takže už jsou jako symbolické na začátku. A co funguje hodně dobře, jsme si vyjasnili, že pro spoustu úloh potřebujeme znát jenom správné statistické modely. Že já potřebuji vědět, jaká je, řekněme, podmíněná pravděpodobnost nějakých predikovaných proměnných na základě pozorování. A to nám ty hluboké sítě umožnily velmi dobře modelovat. A tyto modely statistické fungují, překonávají lidi a mnoho sofistikovaných profesí typu radiolog se dívá na mamogram, se ukáže, že je to v podstatě jenom mít dobře reprezentovanou statistiku. Což je asi o něco jako úplně jiný pojem, co to je, jako když o někom řeknu, že je inteligentní nebo chytrý, tak je to asi něco jiného, než dobře zná statistiky, které svazují proměnné, které pozoruje, proměnné, které potřebuje predikovat. To asi pro jako obecného posluchače moc nedá, ale... Tak prosím, doplní to ještě Martin Šmíd. Já jenom bych možná trošku nebyl tak pesimistický s tím, že si to jenom zapamatovává tu trénovací množinu. Čistě jen jakože za prvý jako z vlastní zkušenosti s těma třeba velkýma linčvodama, když si člověk hraje, a záměrně se snaží teda zjistit, OK, tak jako je to jenom jedna velká databanka a povídá se s tím typu, mám jedno jablko, přidám tomu jedno jablko, kolik mám jako jablek, tak jako to se asi tam možná v trénovací množině někde vyskytlo, a když tam místo toho člověk začne dávat prostě hrošíky a kedlubny a prostě všechny možné věci, co člověka napadne, tak spíš jakoby nabíde dojmu, že se to fakt z těch dat naučilo, nejen, že si to zapamatoval všechny ty možné jako texty, co to vidělo, ale dokázalo se to z toho naučit i nějaké jako základní koncepty,
jak se ty slova tam prostě vyskytují, jak mezi sebou prostě, jaký mají prostě vztahy, jako nějaký prostě vyšší koncepty, nejen to, že by to byla jako veliká tabulka, kterou to jen jako tupě opakuje, že jako nebyl bych to úplně tak jako skeptický. Já bych to jenom doplnil z hlediska těch jazykových modelů, protože já se na nich dělal možná skoro desetiletí. A určitě engramové modely, které tady byly jako state of the art, jako ta předchozí technologie, tak ty teda byly jenom taková jako databáze tady nějakých fragmentů slov. Ty neuronální sítě jsou určitě zajímavější tady v té generalizační schopnosti, že to trošku posouvají dál. A takže jasně, můžeme tady vyměnit prostě jablka za nějaké jiné předměty, které jsou určitě nevyskyty v trénovacích datech a ono to může opravdu dále fungovat, což je určitě hezké. A nakonec ale to, o kolik se vlastně posouváme tady v té generalizační schopnosti, tak je právě tady tento příklad vlastně clustering nebo zlukování slov, případně kontextu, což není málo, ale na druhou stranu jsou tady vzory, které jako my lidi chápeme intuitivně docela lehko a které se nedají tak lehko pomocí toho zlukování naučit. Nakonec se to právě vztahuje k té paměti, o které jsem mluvil. A všechny ty současné jazykové modely, co jsou postaveny na neuronových sítích, tak se dají relativně lehko rozbít právě tím, že si vytvoříme nějaké příklady, které vyžadují nějakou funkční paměť a to je teďka slabina. No. Máme tu první dotazy. Jeden přišel od Petra Škody a ten se ptá. Pardon, slyšíte mě dobře tady? Neuronová síť něco předpoví, například to je pes, ale dokáže sama říci, že si tím je jistá nebo že hádá? Já na to odpovím, my děláme kromě rozpoznávání hupy rozpoznávání hadů. A to je prostě součást jako požadavku. Samozřejmě máte ten extrémní případ, když se něco, čemu se říká outlier nebo anomálie, něco, co jste nikdy neviděl. Ale tam je to hodně těžké pro každého. To znamená, součástí, vlastně tomu se jak říká kalibrace neuronové sítě, aby, nebo většina ty nejtypičtější neuronové sítě mají na výstupu nějaké číslo a když vezmu maximum, tak řeknu, to je ta daná třída. Ale to číslo, když je dobře nakalibrovaný, taky znamená pravděpodobnost té třídy a jedna minus pravděpodobnost je pravděpodobnost chyby. A když ta chyba má nějakou obrovskou cenu, tak já potřebuji vědět, jestli když mám 2% pravděpodobnost, že ten had je smrtelně jedovatý, tak pořád ještě nejdu na tu 98% pravděpodobnost toho bezpečného hada, protože ta ztráta za tu chybu je třeba život a na druhou stranu je to zbytečná aplikace séra. Takže ano, dá se to dělat, často se to nedělá, je to další problém. A je to trošku jiný problém, než to, že se objeví vzorek, který je úplně jiný, než co jsem měl v datech. Pokud je ten vzorek ze stejné distribuce, jako byla trénovací data, tak se to v zásadě dělat dá. Já bych možná k tomu měla ještě jeden dotaz, který se týká už takových těch jako aplikací, které známe z každodenního života. Takovým typickým příkladem rozpoznávání obrazu je třeba Face ID, které máme každý na mobilu, dobře rozpozná náš obličej. Mě by zajímalo, jak v současné době lze dobře rozpoznat obličej člověka v davu, kde je opravdu hodně lidí někde na obrazu, tak jak to známe třeba z některých špionážních filmů. No, jenom řeknu, že vlastně to, co máte na notebooku, není rozpoznávání, ale verifikace. Tam jenom dvě třídy, jste to vy, nejste to vy. No a v tom davu jsou, řekněme, nějaké 3-4 znepříjemňující věci, malé rozlišení, zakrytí třeba čepicí, zakrytí někým, kdo stojí před váma, pohled někam stranou a všechno toto znamená, že se úspěšnost bude snižovat a myslím si, že ty schopnosti systému jsou lepší než lidské, takže se nám jako těžko bude odhadovat, kdy nás ještě systém nepozná. Ale může se stát, jak já říkám příklad, když se dobře namaskujete, tak vás nepozná vlastní matka. A to tady platí taky. My jsme tady dneska měli takovou hezkou situaci krátce předtím, než začala tato diskuze, protože vy jste tady v úvodu viděli a slyšeli profesora Martina Lébla. Přišel jeho bratr, vypadají velmi podobně, jak by si s tím poradila umělá inteligence. Rozeznala by přesně, kdo je kdo? Lépe než člověk třeba? Myslím si, že na to jsou studie, nevím odpověď. Osobně si myslím, že je šance, že lépe než člověk, protože kolik vidíte jednovanečních dvojčat, to je přesně ten příklad, že to, že něco uvidí
5000 příkladů jednovaječných dvojčat, tak na tom bude líp než člověk, který je vidí jednou za rok. Mně se to teda stalo, já jsem zdravil tedy bratra velmi vřele a ten rovnou říká, já jsem bratr. Máte nějaký dotaz tady v publiku? Pardon, já poprosím vždycky. Ano, děkuju, mikrofon a stoupnu. Já jsem se chtěl zeptat trošku vlastně k té teorii. Lenka zmínila metody statistické fyziky a další a Honza vlastně diskrétní optimalizaci. A tak jsem se chtěl zeptat, jestli vlastně ta šíře metod ve strojovém učení a v algoritmické teorii her je širší. Jaký metody, z jakých oblastí se používají vlastně v teorii? Tak poprosíme asi první zareagovat Lenku Zdeborovou. Tak z mého pohledu je na té teorii toho strojového učení vlastně pěkné, že to vlastně používá v podstatě celou informatiku, matematiku, aplikovanou matematiku i fyziku, že v podstatě to, co je potřeba vlastně v matematice vylepšit, je nějaké naše pochopení těch mnohadimenzionálních rozdělení pravděpodobnosti a mnohadimenzionálních funkcí. A to strojové učení je taková velká záhada, že je mnoho otevřených problémů v něm. A v podstatě se hledá, jak se k tomu postavit, jak to udělat. Je na tom zajímavé, stejně jako ve velké části základního výzkumu, že v podstatě na tom strojovém učení, že když něco pochopíme teoreticky, tak to znamená, že jsme museli vyvinout metodu, která se pak bude dát použít pro celou řadu dalších teoretických problémů a vědeckých problémů. Takže je to v podstatě takové hřiště, takový playground pro to, aby jsme vlastně vyvinuli, jak vlastně teoreticky chápeme svět matematicky, informaticky, co se vlastně dá spočítat a co se nedá spočítat. Tak. A poprosím tedy o doplnění i Jana Vondráka, možná byste mohl zmínit i konkrétní příklady oblasti, kde se dá využít tedy algoritmická teorie her. Vy jste mluvil o těch burzách, o těch trzích, tak třeba zmínit i nějaké další příklady. No, já jsem chtěl říct trošku k tomu, co tady zaznělo ohledně teoretických výsledků versus praxe. Tak já souhlasím s tím, že potřeba brát s rezervou například ty negativní výsledky, ale chtěl bych říct, že ty negativní výsledky mají stále svoji hodnotu, jo? Jenom je potřeba je správně interpretovat. Například to, o čem jsem mluvil, je výsledek, který se zkráceně dá říct tak, že nelze najít všeobecně ve hrách Nashovo ekvilibrium, ale to samozřejmě neznamená, že ho nemůžeme najít v konkrétních hrách. Ale tyhle ty výsledky mají svoji hodnotu v tom, že víme, že určitý typ problému nemá nějaké všeobecné řešení. A to je velmi užitečná informace, protože víme, že to je problém jiného typu než třeba optimalizace konvexní funkce, kterou víme, jak jednoduše vyřešit, ale víme, že tohle je problém jiného typu, kde prostě takové všeobecné elegantní řešení nebude existovat. Takže to je jedna věc. A ohledně strojového učení, já konkrétně nedělám zase tak moc strojové učení, ale v teorii her řekl bych jedna další oblast, kde se prolíná učení a teorie her a trhy a online aukce, je koncept regret minimization. Teď přemýšlím, jak se to řekne české. Regret minimization je to, co myslím zmínil ke konci Tomáš, jestli si pamatuju. To je přístup, kde se snažíme dělat rychlá rozhodnutí v řadě, kde nemáme čas zpracovat všechna data a na konci vypočítat optimální řešení, ale musíme se rozhodovat v řadě. Například přicházejí zákazníci na internetu a musíme se rozhodnout, co udělat. A existují metody, které také pocházejí z optimalizace, které vypočítají řešení takové, že když se na konci podíváme zpátky a porovnáme to, co jsme vypočítali s optimálním řešením offline, tak můžeme dokázat, že naše řešení není o moc horší než
to, co jsme mohli vypočítat na konci. A tohle je velmi užitečná metoda, myslím, i v praxi. Takže tam se ta teorie skutečně zasloužila na něčem, co funguje. Děkuju moc. Chce zareagovat Martin Šmíd. Jo, jedna věc to měl, měl to Martin, ne Tomáš na konci. Ne, promiň, Martin. Ale co jsem ještě chtěl navázat na to teorie praxe, tak mně se hrozně líbí právě dívat se na to, jako proč zrovna ty neuronky teďka hrozně tak dobře fungují, protože je tam obrovský gap mezi tím, jakoby, jak to chápeme a co se děje. To koukání se na ten double distance a spousty jako členky, který vychází, to mi přijde hrozně zajímavý, ale co s tím podle mě souvisí, to, že něco funguje a nechápeme to, to podle mě dostatečná motivace na to se na to koukat z takové ty přirozené jako vědecké zvídavosti, jako já si myslím, že nic víc na to potřeba není, že tady nějaký fenomen, který nikdo prostě nechápe, tak to je dostatečný důvod na to se na to dívat, jako motivace taková. A ta praxe, tak to ale zase neznamená, že ona na to čeká, není to poprvé, co to tak bylo, že jakože třeba podle mě dobrá analogie, když se podíváme na historii letectví, tak letadla dávno lítala, byli lidi, kteří prostě měli nějakou jako empirickou, nějak jako empiricky nakoukali, jak tvarovat křídla, jak dělat motory, a bylo to hodně dlouho předtím, než jsme vůbec chápali nějakou jako pořádně aerodynamiku a prostě turbulence, a měli jsme na to prostě pořádný vzorečky, a to jako nás nezastavilo, aby jsme prostě nějak posouvali ty letadla. Takže já si myslím, že tady to může být podobný, jakože prostě budeme stavit empiricky ty neuronky, ty nás budou posouvat kupředu, všem budou prostě pomáhat rozpoznávání obrázků, Google, rozpoznávání řeči, nějaký mapy, všechno možný. A to neznamená, že se na tu teorii čeká, ale stejně tak jako to neznamená, že jakoby, že ta teorie jakoby se by jako nebylo potřeba, aby se na ní někdo koukal. Jako vždycky nakonec ta teorie pomůže, ale jako kdyby nepomohla, tak to není důvod tomu prostě neporozumět, že to by se jmenovalo jako věci, kdyby jsme si řekli, a to vlastně jako tomu nemusíme rozumět. Toho se dotýká i další dotaz, který přišel. Paní profesorka mluvila o tom, že Nobelova cena pro italského fyzika je za dílo, které významně přispělo mimo jiné k pochopení neuronových sítí, ale přitom podstatou části její přednášky bylo, že nevíme. Proto mám na ní dotaz, kdy budeme vědět i o těchto sítích více a jaký je asi časový odhad? Tak to bych také ráda věděla, tak... Když píšeme granty, tak většinou říkáme do 5 let, ale ve skutečnosti samozřejmě nevíme. Já když jsem byla teenager tak, a byl Deep Blue, tak lidé říkali, jak dlouho to bude trvat, než bude počítač umět porazit Go, a tak nikdo nevěděl. To mohlo být klidně 50 nebo 100 let a ve skutečnosti to bylo mnohem méně. Takže to se těžko odhaduje. Ale ono to samozřejmě vždycky to postupuje v krocích. Že to, co udělal Giorgio Parisi, je, že v podstatě ve skupině takových případů on vlastně pochopil, jak takové mnohodimenzionální rozdělení pravděpodobnosti může vypadat, jak se může chovat a jaké to vlastně má fyzikální a algoritmické důsledky. A to se přesně převede do některých z těch modelů, kterým teda my rozumíme, ale například pro ty příklady neuronových sítí, které se používají v praxi, tak to ještě neumíme. A určitě se za několik let to posune o krok dopředu, jestli to bude dostatečně dopředu, aby se porozumělo těm sítím, které se používají v praxi, tak to možná ne, jestli budou vždycky dopředu, nebo jestli někdy za 30 let se teorie dostane dopředu za praxí, to samozřejmě se nedá říci. Vy jste zmínila hru Go, což je právě jedna z těch disciplín, kde už tedy počítač překonal člověka. V šachách to bylo ještě mnohem dříve, to bylo už v druhé polovině 90. let. Jedním z takových milníků bylo, když se počítačům podařilo porazit profesionální pokrové hráče. V tom týmu, který se podílel na tomto algoritmu, jste byl vy, Martin Šmíd. Byl to rok 2017, aspoň kdy to tedy bylo zveřejněno, kdy se ty hry odehrály. Mě by zajímalo, jak to, že jste tedy vyvinuli program, který dokáže porazit profesionální hráče v pokru, jak se právě to dostalo do praxe, kde to našlo uplatnění?
To, že na tím musím takhle dlouho přemýšlet, asi není dobrý znamení. Jedna věc, co bych tomu řekl, tak to, co jsme slyšeli teďka, ta zmínka o rekretech, tak v podstatě obrovská část toho byla postavena právě na té minimalizaci toho regretu. Ale abych se vrátil k tomuhle dotazu, tak já si myslím, že nevím o nějaké konkrétní aplikaci a myslím si, že je to podobné, když jste zmiňovala Deeplu a šachy, protože tam jako taky potom hnedka lidi si mysleli, kde všude možně to použijou. A ono to bylo spíš tak, že ty myšlenky jako takový se pak použili prostě dál. A já si myslím, že s tím pokrem to bylo podobné. Jako nevím o tom, že by někdo vzal ten algoritmus a aplikoval ho někde na továrnu, ale to, co se místo toho stalo, je, že zrovna ten algoritmus měl velký dopad na tu komunitu, převzali ty myšlenky a začali to aplikovat na spoustu jiných jakoby problémů, který lidi jako doteď netušili, jak dělat. Takže spíš si myslím, že tohle to mělo jako dopad. Co je další milník, další výzva pro stroje? Poprosím Tomáše Miklova. Další milník, výzva, no, já myslím, že tady máme jako dvě takové výzvy. Jednak jako máme tady tu aplikovanou část, kde vlastně ty neuronové sítě už dneska jsou docela jako užitečné pro spoustu problémů, ale zároveň se ještě ve spoustě jako domén nepoužívají, když by mohly fungovat docela dobře. Já už tady několik let jako zmiňuji zdravotnictví jako takový příklad, kde máme prostě ty obrovské datasety. Evidentně prostě, když se zase podíváte na tu situaci, je to analogicky podobné, jak prostě lidi často rádi přeceňují ty vlastní schopnosti a jak tady Jirka pořád opakuje, ty počítače, když vidí těch trénovacích příkladů mnohem více než člověk, tak můžou překonávat člověka v některých konkrétních úlohách, ať je to prostě rozpoznávání tady nějakých rentgenových snímků třeba. Ale nakonec už vůbec schopnost predikovat, kdo dostane jakou nemoc, tak aby to bylo opravdu personalizované, jaký lék pro koho zabere nejrychleji s nejmenším počtem vedlejších účinků. To jsou prostě všechno věci, které zase bych řekl, lidé, kteří se věnují dlouhodobě strojovému učení, tak to vidí jako jasný potenciál, že prostě v takových těch oblastech a přeceňujeme tu lidskou inteligenci a podceňujeme ty statistické modely, které mohou jako z velmi velkých datasetů i bez té inteligence, jenom nebo s nějakou velmi jednoduchou inteligencí mohou vyextrahovat velmi velké množství vzorů a vytvořit něco vlastně velmi užitečného. Tak řekl bych, že zdravotnictví je tady prostě oblast, která je strašně konzervativní, ale ten potenciál je tady obrovský, tak to je z hlediska té aplikace, z hlediska a jako kdyby posouvání těch modelů samotných dopředu, tak já už jsem tady třeba zmiňoval ten koncept paměti, který nám přijde jako zcela základní. Když si představíte člověka, kterému se vymaže každých 10 sekund jeho paměť, tak asi nebude moc inteligentní a tak často vypadají ty naše neuronové sítě. A takže ono to je pak už takové předstírání inteligence, bych řekl, tak lepší pochopení paměti a vůbec učení, kde bychom nemuseli vyžadovat právě ty označené oanotované příklady, kdy zase, jak jsem to popisoval i ostatní, tak abychom mohli ten algoritmus, ten model neuronové sítě nějak natrénovat, tak potřebujeme mít trénovací databázy, kde u toho musí sedět lidé, kteří píšou pak ty značky k těm obrázkům a mají prostě těch 10 milionů obrázků, jak každému musí něco napsat. Jasně, že se to dá udělat i nějak trochu méně supervizovaně, třeba nějakým data miningem z internetu a využitím vlastně toho, co lidé třeba nevím, posílají někde na Facebook nebo Instagram, abychom vytvořili ty databáze trochu levněji, ale pořád je tam ta složka, že vlastně ty počítače potřebují ty trénovací algoritmy jako stochastic gradient descent, potřebují minimalizovat nějakou objektivní funkci, která je nějakým způsobem jasně nedefinovaná a pak snižují vlastně přes ten stochastic gradient descent tu chybu právě úpravou těch váh. Řekl bych, že nemálo vědců si myslí, že abychom se posunuli dopředu, tak potřebujeme se zbavit té závislosti na té silné supervizi. Pak tady máme skupiny, jako právě tady zaznělo s DeepMindem, kteří pracují třeba s reinforcement learningem, kde se snaží právě místo té závislosti na těch jasných odpovědích, kdy vlastně při tom trénování musíme počítači přesně říkat, co by měl dělat pro který trénovací příklad, tak místo toho jenom dávají odpověď ano, ne, jestli to dělá dobře nebo špatně, takže už je to mnohem méně supervizované. Otázka samozřejmě, jak moc jsme se posunuli za těch posledních 10 let tady v této oblasti. Je to dost složitý vědecký problém,
A jak říkám, na jednu stranu si, řekl bych, nemálo věců uvědomuje, že bychom se měli zbavit závislosti na tom stochastic gradient descentu, ale nějaké teorie, jak vytvořit učící algoritmy, které nebudou vyžadovat tolik supervize, případně mnohem méně supervize nebo supervize, která nebude na straně právě těch jako výstupních vektorů, kde ukazujeme přesně počítačům, co mají dělat na tom výstupu, ale nějaký jiný systém učení, to je pořád otevřené. Já si myslím, že to je pořád prostor, aby se tady objevil někdo s nějakým novým učícím přístupem, s nějakým novým paradigmatem a jsem přesvědčený, že až na toto přijdeme, tak se ta inteligence může posunout mnohem dále, ale to je prostě velký vědecký problém a k těm průlomům takovéhle velikosti dochází možná jednou za 20-30 let, takže to bude nadlouho ještě. Děkuju. Je tu nějaký dotaz z publika? Tak máme tu dva, tak tady jsem viděla prvního posluchače. Já bych se jenom zeptal, Google Translator, když vezmete, ten je napojený teda na neuronové sítě, protože za posledních 10 let se to teda nepředstavitelně zlepšilo. Je to tak? Jo. Ty principy vlastně toho, jak funguje strojový příklad, to můžete vysledovat až někde do 80. let do IBM, kde to tam zrovna vedl vědec českého původu Fred Jelínek, který právě propagoval tady ty statistické přístupy. A to, co se změnilo v těch posledních 10 letech, je právě, že se nahradily takové ty klasické engramové modely, které vlastně počítají, jako kdyby, jak často se vyskytují slova vedle sebe a stačí, když změníte jedno písmenko v tom slově a celý ten počet se vlastně rozbije, musíte počítat znovu, takže je tam taková jako kombinatorická exploze počtu parametrů, tak místo toho, když použijete neuronové sítě, tak vlastně máte mnohem lepší možnosti dělat nějaký clustering, jakože zlukujete podobné historie a právě třeba na češtinu, to je jako skvělé vidět, jak měníte koncovky slov, že to vlastně by nemělo rozbíjet ty kontexty tak jednoduše. No se třeba uvádí, že u češtiny ten slovník je zhruba oproti angličtině 3x větší, takže vlastně jenom trojic slov už máte nějak 27x více než v angličtině a tak to prostě narůstá z dalekou kontextu exponenciálně. Takže a proto jsem vlastně začal studovat tady ty neuronové sítě původně ještě pro češtinu, ale Google Translate přešel tady na ty modely první, jako kdyby experimentální a systémy začaly vznikat tak 2013-14, ale do praxe se to dostalo mnohem později, protože se to muselo ještě optimalizovat, aby to bylo natrénovatelné na hodně datech, takže tuším, že se to pustilo 2016 možná pro angličtinu a 2017 pro češtinu plus minus ty roky. Já jsem byl právě na začátku toho projektu, kdy já jsem tam vlastně nastoupil do Google Brainu 2012, tak a od začátku jsem měl ten střednědobý projekt a spolupráci s Google Translatem, takže jsme to tam jako rozebírali dlouhodobě, jak to teda udělat. Já jsem taky navrhnul ten první end-to-end systém, který to dokázal překládat jako kdyby jenom na základě neuronové sítě a to bylo vlastně celé postavené na jazykovém modelu, a zase neuronovém jazykovém modelu, takže asi takhle. Takže rozhodně ten velký skok byl právě proto, že se začaly používat neuronové sítě, ale zase co ty neuronové sítě dělají, tak ten hlavní trik je teda ten clustering, to zlukování. Že vidí podobné kontexty, děkuji. Podobně. No. Děkuji. Díky, ještě byl jeden dotaz. Já mám velmi konkrétní dotaz na profesora Matase. Tady se hodně diskutovalo o tom problému překryvu trénovacích a testovacích dat a mě by v této souvislosti zajímalo, jakým způsobem se vytvářela ta trénovací data pro tu neuronovou síť rozpoznávající ty lháře. No, my jsme to nakonec vzdali, protože hlavní, to bylo takhle, většina teorie kolem rozpoznání háře vyžaduje, aby tam byl nějaký vyšetřovatel, který má možnost klást otázky a podobné věci. Když byste to chtěli dělat jenom tak, že chcete pozorovat, tak je to těžký a my jsme to chtěli dělat na základě mikrovýrazů, což jsou nějaké věci, které se dějí do stovek milisekund a člověk to nemá pod kontrolou a jsou nějaké jako je k tomu nějaká teorie a my jsme chtěli detekovat tyto drobné věci spolu s tím, že jsme chtěli měřit tep a podobně. To znamená, že tam máte velký problém se zdrojovými daty a nakonec jsme přešli na otázku, jestli víme, jestli člověk ví otázku na odpověď, teda odpověď na otázku, tak. A na to jsme používali data z milionáře. To existuje v mnoha zemích, je to online a vlastně člověk dostane otázku a když neví, tak typicky se ptá na výpomoc. Takže jsme to posunuli tímto směrem, protože právě byla data. Ještě jenom řeknu jednu věc k těm datům. Komplet, že ta supervize stojí nějaká jako čas lidí, tak u některých věcí, třeba to vidíme v
epidemii se něco měří pořád. Když chcete rozpoznávat houby, tak prostě ty statistiky a to, jak to vypadá, záleží na tom, jak zapršelo, jak bylo teplo a vlastně vy musíte se učit bez toho označování, protože se všechno neustále mění. A tam je potřeba jenom z těch dat, která se na vás řítí, změnit chování té sítě. Takže lháře jsme vzdali, přešli jsme na detekci mikroexpresí, což souvisí s Let's Chimps, a šli jsme na to, jestli člověk ví odpověď na otázku a měli jsme úspěšnost v tom milináři asi 80%. Takže jakoby je to těžký, protože otázka vůbec je, to je stejné jako celé rozpoznávání emocí. Je hrozně těžký zjistit, co je vlastně to, čemu říkáme ground truth, co je ten skutečný stav. Takže no, měli jsme nějaké krátké experimenty, článek z toho nebyl, takže no, málo dát. My jste tady mluvili, pardon, tady máme dotaz, počkejte prosím na mikrofon a poprosím vás, jestli si můžete stoupnout. Ono se ukazuje, že když je příliš mnoho dat, že se zkresluje povaha toho problému, protože to, co my jim přisuzujeme, tak by platilo pro nekonečně mnoho dat. Jo? Protože jsou velké rozdíly mezi chováním těch dat za konečným počtu a při vlastně velkém počtu pozorování, ale to, co my přisuzujeme, že to platí a ty naše závěry, tak by platily pro nekonečně mnoho dat, což není jako v našich možnostech lidských jako získat. Jo, tak. Kdo chce zareagovat z panelistů? Já možná jenom krátce o těch nekonečných datech se třeba mluvilo v tom jazykovém modelování taky. Nakonec to byl duším Kloč, jenom někdy v půlce minulého století, který pracoval s engramovými modely a tehdy tedy měl takový zajímavé pozorování, že nebo uvědomil si, že kdyby bylo vlastně k dispozici nekonečně hodně dat, tak ty engramové modely vlastně dokáží modelovat jakékoliv vztahy v jazyce, takže bychom měli optimální jazykové modely vlastně jenom na základě engramových modelů, pokud teda to N by bylo nekonečno a trénovací dat by bylo taky nekonečno, že by to vlastně skonvergovalo do té entropie, té angličtiny, kterou on hledal, což jako samozřejmě v praxi pak vůbec neplatí a když máme, je obrovský rozdíl mezi velkým množstvím dat a nekonečným, takže ty důkazy, které se opírají o ty nekonečné, tak často v praxi prostě vytváří zavádějící výsledky. Jestli k tomu můžu doplnit, že tak právě jedna ta otázka, kterou jsem zmiňovala, je přesně kolik těch dat je potřeba. A vůbec to není tak, že by se používali nekonečno. Většinou, kolik jich potřeba, se počítá v násobcích té dimenze těch dat, to znamená například v počtu těch pixelů v těch obrázcích. A právě ty otázky, kolik je jich potřeba, tak to je jedna z těch otázek, která se studuje. Takže není to tak, že by výsledky, které máme, všechny vyžadovaly nekonečně mnoho dat. Vůbec ne. Promýšlejte. Naše závěry jsou pro nekonečně mnoho. Promýšlejte, jestli jsou ještě nějaké dotazy. Pomalu se budeme chýlit ke konci. Ano, tady, prosím. Díky. Já bych se zeptal, jestli byl nějaký výsledek, který vás jako nejvíce překvapil, že se třeba natrénovalo něco, co jste si předem říkali, tohle prostě nikdy se nenatrénuje a ono to nakonec stejně šlo. Tak jestli byste mohli vypíchnout někdo nějaký jako takhle nejpřekvapivější výsledek. Tak chce na to někdo zareagovat rovnou? Nebo mám vyvolávat? Mě třeba to Go docela překvapilo, když ho vyřešili. Protože vlastně pro ty, co nebyli tak úplně úzce spjatí s tím, co teda Google dělal, tak ty příklady, o kterých se vědělo předtím, tak byly právě příklady toho supervised learning, většinou rozpoznávání obrázků, klasifikace a podobně. A to, že vlastně se ta hluboká neuronová síť dokázala zakomponovat do toho reinforcement learning, který byl potřeba na to vyřešit Go, tak to mě překvapilo zpět v roce 2014-15. Díky za odpověď. Já se to zase... Ano, pardon. Můžu se ještě zeptat?
Já jsem se vlastně zeptat na názor na aplikace neuronových sítí nebo umělé inteligence na finančních trzích, kde typická úloha je predikce výnosu aktiva nebo trhu v nějakém následujícím okamžiku a tady do toho se investuje spoustu prostředků, instituce nebo jednotlivci, ale ty výsledky jsou sporné nebo izolované. Myslíte si, že to k něčemu vede nebo že to má smysl, tahle ta úloha? Tak poprosím možná nejdřív Jana Vondráka a potom bude následovat Martin Schmidt. No nevím, jestli konkrétně k tomhle mám nějakou znalost, ale řekl bych, že je potřeba se na to trošku dávat pozor a aplikovat tyhle metody na finanční trhy a zvlášť vzhledem k tomu, že nerozumíme přesně tomu, jak tyhle metody fungují vždycky. A je to empirická znalost, že někdy fungují, ale není to podepřeno příliš rigorózně, tak myslím, že je potřeba si na to dávat pozor, aplikovat ty metody v oblastech, kde to může způsobit potenciálně velkou škodu. Martin Schmidt? Já taky nebudu jako tvrdit, že to tam určitě funguje, ale mám takový nepřímý pozorování, který by tak nějak podporoval to, že buď už to tam funguje, nebo to tam teďka začíná fungovat, a to protože polovina mých zpráv na LinkedInu jsou lidi z těch finančních institucí velkých v New Yorku, co se snaží harovat mě a mý kolegy, takže jako pravděpodobně ty věci, co jakoby děláme s těmi neuronkama, tak tam teďka potřebujou, a buď to potřebujou, že už to tam funguje, nebo že tomu věří, že to bude fungovat. Tak jestli můžu doplnit, že tak je takový příklad hedge fundu Renaissance, který založil Jim Simons, který je fyzik, matematik, tak u těch vlastně nikdo nerozumí, jak jako získají profit, který získávají, ale tak jako oni to dělají strojovým zkoušením už v podstatě od té doby, co existují. Ale samozřejmě to není veřejné, jak to přesně dělají. Si myslím, že to hodně lidí chápe jako hru, nějakou jako matematickou, ale já myslím, že je velký potenciál v tom, že se hledají nějaké veličiny, které jsou korelované s tou cenou. Třeba někdo ze satelitu pozoruje počet lodí u šangajského přístavu a to se zjistí, že je strašně korelovaný s cenou něčeho za 2 měsíce. To znamená, že oni vlastně dokáží z jiných dat, které normální jako většina lidí absolutně nepoužívá, takže mohou vytěžování dat získat nějakou extra informaci. Ve chvíli, kdy hrajeme všichni stejnou informací, tak si myslím, že v podstatě každý fund manager je na tom skoro stejně. Že tu výhodu získám tím, že, a to mohu i strojově, že mám k dispozici nějaké veličiny, které něco predikují a já nevím, počet požárů na sibirském ropném poli predikuje, že se nám zvýší cena plynu a ten člověk, co jako se snaží dělat nějakou regresi, křivky, tak to neuvidí. Dotaz v úplně zadních řadách. Poprosím, jestli si podáte mikrofon, děkuji. Já bych se chtěl zeptat k tomu konceptu paměti, kde se vlastně tam byla ta rekurentní síť s tím zásobníkem, tak mi to trochu připomnělo paralelu s konečnými automaty, kde vlastně dalším krokem od toho zásobníku je pak Turingův stroj. Tak mě zajímalo, jestli se někdo tu rekurentní síť pokusil spojit s Turingovým strojem. No vlastně v té naší práci jsme nepoužívali jenom jeden zásobník, ale bylo to N zásobníků a vlastně to je zase ten teoretický důkaz jako z oblasti computer science, že když máte 2 a více zásobníků, tak už vlastně máte Turing complete výpočetní model, že tak to už vám stačí. Jinak rekurentní sítě byly už spojovány s tou Turing completeness dříve, tuším, že to bylo možná v 90. letech, kdy byl teoretický důkaz, že vlastně obyčejná rekurentní síť už je vlastně Turing complete, ale to je zase teorie a jak by to vypadalo v praxi, když si ten důkaz přečtete, tak vlastně on se opírá vlastně o to, že můžete do de facto jednoho čísla zakódovat libovolené množství informace. Jestli znáte aritmetické kódování například, tak prostě to vám umožňuje, když máte neomezenou přesnost čísla, tak vám vlastně umožňuje zakódovat libovolné množství informace do jediného čísla a na tom je to vlastně založené, takže pak vám tu pásku jako z Turingova stroje simuluje de facto nějaké číslo, které je někde reprezentované v nějakém neuronu. Celé je to docela takové jako kostrbaté a právě ten důkaz toho, že rekurentní síť může být jako Turing complete, tak se právě opírá o ty věci,
věci, které nejsou v praxi splněné, kde prostě používáme pro reprezentaci tady těch váh a všeho čísla vlastně s nějakou konečnou přesností, tam máme třeba nějaký floaty 32-bitový, takže pak tady tyhle jako prakticky, ne ty matematické rekurentní sítě, ale ty prakticky neimplementované rekurentní sítě už teda samozřejmě Turing Complete nejsou, protože mají prostě nějakou fixní velikost a nemůžou se rozšiřovat. Takže tolik té Turing Complete zase. No. Ještě nějaké poslední dotazy? Tak já si možná dovolím na závěr zeptat každého z vás, zase se vrátit trošku k tomu, že občas v souvislosti s umělou inteligencí zaznívají přehnané někdy naděje, někdy přehnané obavy, tak mě by zajímalo, jaké jsou vaše střízlivé naděje a střízlivé obavy do budoucna v souvislosti s umělou inteligencí, kdybyste uvedli konkrétní příklady. Jestli můžu poprosit první Jiřího Matase. No, já myslím, že je to tak, že leccos, co už existuje a funguje v laboratořích, se může promítnout do mnoha oblastí vědy i techniky. Já nevím, třeba například výsledky ze strojového učení nebo z počítačového vidění pomáhají biologům nebo chemikům a grafici modelují molekuly a podobně. Takže jenom když to, co už jako je vyzkoumáno a ví se, že funguje, začne se šířit, tak to bude mít poměrně velký dopad. A to může být od řízení dopravy, že budeme projíždět Prahou mnohem lépe, až po to, že někdo bude vyvíjet léky třikrát rychleji. A taková ta jako umělá inteligence ve stylu stroj bude myslet, to, jak se tomu říká, ta široká, tak to si myslím, že se nic extra v posledních letech nestalo. Ještě teda další je velká věc, která podle mě přijde, robotika, to znamená všechna ta umělá inteligence, o které jsme mluvili, to jsou modely, statistika, symbolické věci, text, ale není to propojené s pohybem, manipulací prostředí. Ve chvíli, a takové věci jsou možná za rohem, kdy budete mít včelu, která přijede a zabije vás, tak to bude mít velký dopad. A myslím si, že takové věci jsou blízko. To znamená propojení schopnosti rozpoznat, rozhodovat a činit v fyzickém prostoru. To by mohla být novinka. Poprosím o to stejné taky. Jana Vondráka, vaše střízlivé naděje, střízlivé obavy do budoucna v souvislosti s umělou inteligencí? No, naděje jsou, myslím, relativně realistické, že to skutečně půjde kupředu a bude to znamenat pokrok v různých oblastech, třeba v medicíně speciálně se jedná o ohromné množství dat a plánování těch klinických studií a vývoje léků, to bude čím dál tím víc záviset na zpracování obrovského množství dat, kde skutečně tohle to může pomoct ohromně. Obavu mám, že skutečně se ukazuje, že co se týká zaměstnanosti lidí v různých oborech, tak hodně zaměstnání se ukazuje, že je relativně rutinních, které ty stroje skutečně dokáží nahradit. Takže tohle myslím, že budeme vidět v následujících desetiletích, že skutečně ty stroje budou schopné nahradit lidi v různých oborech. Nepochybně dojde k proměně toho pracovního trhu. Lenka Zdeborová. Tak já začnu možná s těmi nadějemi. Tak já se nejvíce těším na to, jak strojové učení mění vědu, hlavně tu část vědy, kde se teda používají data a počítače, že to vlastně mění to, jak my vědci přemýšlíme o tom, jak problémy řešit. A to je taková oblast, kde si myslím, že za příštích 5, 10, 15 let toho uvidíme strašně moc. A na to se těším. Ty obavy, které mám, to je spíš tak do kruhu, já se spíš obávám, že třeba strojové učení bude umět vyřešit nějaké zásadní problémy, které dnes máme, jako například, co udělat, aby globální oteplování nebylo tak závažné, jako být může, ale obávám se toho, že tomu lidé nebudou věřit a politici to nepoužijí, že budeme mít řešení, ale vlastně nám k ničemu nebude, protože ne všichni ho budou chtít použít. To je taková moje veliká obava. Jako například dnes, když se lidi neočkují proti covidu, i když by to vyřešilo spoustu problémů.
Martin Schmidt. Tak já, mně se hrozně líbilo, co jsem slyšel ohledně těch naděj obav, tak já zkusím na ty naděje trošku něco jiného. A to je třeba to, že hrozně moc lidí se na to teďka vrhlo. To je strašně moc super vidět, kolik jakoby mladých lidí se hrne do toho strojového učení, do té umělé inteligence. Tak to samotný si myslím, že je naděje do budoucna, že i za těch 10-20 let, když oni budou vyrůstat, tak budou vymýšlet prostě spousty nových věcí, budou to nějak táhnout dopředu. To je hrozně moc super, protože často, když se díváme na nějakou historii té umělé inteligence, tak nám přijde, že tam třeba 2-3 lidi vymysleli jako polovinu věcí, tam furt slyšíme prostě o tom, o von Neumannovi, slyšíme o tomhle. A jako oni samozřejmě jako bylo strašně brilantní, geniální lidi, ale jako jeden z důvodů, proč oni jako vymysleli skoro polovinu věcí z té doby, že to jakoby bylo asi tak, jako taky tvořili zhruba polovinu té komunity v té době. Takže jako já si myslím, že hrozně super, že teďka ta komunita jakoby roste a věřím tomu, že bude růst. A čím víc šikovných lidí se na to dívá, tak tím jsem hrozně optimistický do budoucna, že něco super vymyslí. A to, ty obavy, tak já si žádný obavy říkat nebudu, čistě proto, aby byl dneska optimistický. A Tomáš Mikulov, vy už jste mluvil o té možné revoluci v medicíně, tak jaké jsou další vaše naděje a obavy? No já si myslím, že do budoucna by bylo skvělé, kdyby právě to strojové učení pomáhlo nejenom třeba v medicíně, ale i v jiných oborech. Nakonec, když jsem se bavil právě s lidmi z oblasti zdravotnictví, tak mi přijde, že jeden z těch kámenů úrazu nebo z těch problémů, proč se ty věci hýbou dopředu docela pomalu, je ve vzdělávání, že vlastně spousta lidí třeba na lékařských fakultách, tak vůbec tam nemají žádné jako kdyby předměty, kde by se mohli něco učit o strojovém učení, což mi přijde jakože chyba. Na druhou stranu základy strojové učení mi přijdou, že nejsou zase až tak komplikované a nakonec stáhnout si nějakou neuronovou síť v rámci nějakého open source projektu z internetu a natrénovat si na pár příkladech a dívat se na to, co to dělá, to si myslím, že se dá ukazovat popravdě už na základní škole. A nebo při nejhorším na střední škole, a když já si pamatuju, za mě se tam učili algoritmy typu Quicksort a spol, což je sice jako hezké, ale přijde mi, že pochopit to, jak funguje logistická regrese, může být nakonec pro ty studenty a žáky důležitější. A myslím si, že až tady nastane tady tato změna ve školství, ve vzdělávání, tak nakonec si ty technologie se rozšíří, tak jak už tady bylo předvídáno, do mnoha jiných oborů. Vlastně jde o to, aby lidi viděli to strojoučení jako příležitost a ne nějakého strašáka, že by se ho měli bát. Jinak pak k těm obavám, tak já spíš, protože většinou přemýšlím nad tím výzkumem, tak mám trošku obavy, že máme tady takové trochu tunelové vidění, kdy opravdu ta komunita jako narostla v té velikosti velmi výrazně, ale přijde mi, že se prozkoumávají jako velmi jako kdyby podobné směry. Takže když máte 1000 lidí, kteří teďka trénují klasifikátor někde číslovek na MNISTu, tak mi to přijde, že tak trochu plýtvají časem a potenciálem, co mají v tom výzkumu. Takže já mám trošku obavy, že ta umělá inteligence tak nějak trošku ten obor teď konverguje do toho, že dnes vlastně deep neuronové sítě, tady ty hluboké neuronové sítě, to je vlastně to, čemu se říká umělá inteligence, přitom ten obor sám o sobě je mnohem širší, je tam spousta nápadů, které ještě nefungují a kde je právě potenciál pro ten základní výzkum a přišlo by mi skvělé, kdybychom diverzifikovali tady to, co se všechno zkoumá a kdyby jsme prostě neměli miliony lidí na světě, kteří zkoumají 2-3 nápady, ale kdyby to bylo prostě takové bohatší nakonec, protože já jsem v té komunitě byl docela dlouho a byl jsem právě třeba i v tom Montrealu, který se tady vzpomínal, si tam pamatuju toho Jana Goodfellow a ještě než napsal ten článek o těch ganech a takže tady ty lidi docela znám a musím říct, že hodně úspěchu tady v tom strojovém učení taky je navázáno na něco, co bych spíš označil slovy až politika, jo? Že to, co se kde vymyslelo, je jedna věc a která skupina s tím uspěla, to je druhá věc. Takže já bych viděl to nebezpečí tady v tom, že nakonec nám budou udílet rady jako tady v tom oboru různí takový zasloužilí věci, kteří ve skutečnosti se chlubí něčím, co vymyslel někdo jiný. Takže to jsou ty moje obavy, že místo toho, abychom zkoumali prozkoumávali různé zajímavé směry, tak nakonec skončí ta komunita v tom, že bude kopírovat nápady, které třeba nikdy ani nefungovaly, nebo které jim budou doporučené vědci, kteří tak úplně na té vědecké stránce toho zase až tolik nevymysleli, jak si ta komunita myslí, protože se to prostě už míchá s politikou. Nakonec spousta těch věců odešla tady do korporací, kde mají prostě skvělé platy a různé pozice
A přijde mi, že pak už, jak se začne ta věda míchat s tím korporátním biznesem, tak se začne dělat něco jiného než výzkum a ty peníze, co dneska plynou třeba do vědy, a je jich nemálo a v oblasti umělé inteligence nakonec spousta z nich skončí někde v NVIDIA, kde se za to nakupují grafické karty. Takže přišlo by mi fajn, kdyby opravdu, když už tady máme ty prostředky na tu umělou inteligenci, kdyby se zkoumaly ty nápady trošku jako kdyby z toho širšího hlediska, kdybychom měli víc základního výzkumu a dívali se na to, co ještě nefunguje a pokusili se to vyřešit a ne všichni, aby opakovali to stejné, co už dávno funguje. Tak doufejme, že se budou naplňovat spíše ty naděje než ty obavy. Já vám všem moc děkuju, že jste byli dnešními hosty této zajímavé panelové diskuse. Dnes s vámi hovořili Jiří Matas, děkujeme za to. Na dálku Jan Vondrák, taky děkujeme. Martin Schmidt, díky za příspěvky. Lenka Zdeborová. Děkuji vám. A Tomáš Mikulov, taky děkujeme. A ještě se o slovo hlásí Pavel Jungwirt. Děkuju, ještě jednou všem děkuju a jménem učené společnosti děkuju vám za účast a takový malý bombónek. Máme připraveno pokračování debaty jinými metodami tady vedle v místnosti a bude k tomu podána sklenka dobrého vína, takže kdo má ještě chvilku čas, tak neodcházejte.